úvodní jenom vstup. Sešli jsme se proto, že jsme slíbili, že si projdeme park. Máme k tomu dneska téměř ideální podmínky, takže si projdeme park s pány architekty a oni odtud, jak půjdeme, tak budou pojmenovávat jednotlivé objekty. Kdybychom chtěli kontrolovat to, jak je to zakresleno, tak můžeme, protože si vzali s sebou pana kolegu, který má výkresovou dokumentaci. Tak, takže já bych přivítal tedy pana architekta Mudříka a pana architekta Settlera a předávám jim slovo. To bylo hodně krásné. Dobrý den. Dobrý den. Pojďte sem, sem pojďte. Pokusíme se na to navázat. Mám na mysli na to první veřejné projednání. Nevíme, co se od té doby stalo. U nás se nestalo ve věci toho projektu mnoho, ale stalo se to, že jsme přemýšleli o těch otázkách, které na nás byly kladeny před tím měsícem a půl nebo dvě měsíci. A přemýšleli jsme o tom. A tehdy jsme si slíbili, že na mnohé otázky jsme tehdy nedokázali odpovědět, protože ta konfrontace přesně s tím terénem je velmi důležitá, proto jsme se dneska sešli. Je tady pan kolega, pan architekt Settler, nebudu ho chválit, ale jeden z nejlepších krajinářských architektů v České republice, možná ten nejlepší, pro svou empatii a pro svou kreativitu. A bez něj bychom tady nebyli schopni ten prostor uchopit. Takže mám za to, že jsme se potkali proto, abychom mnohé otázky kladli na něj, ne že bych se chtěl jakkoliv zříkat z odpovědnosti, ale pokud byste měli i stejné otázky, které jsme měli před tím měsícem a půl, můžeme s nimi nebo o nich diskutovat, takže rádi je zodpovíme. Takže možná, že ta iniciativa by mohla být teďka na vás a zkusme to procházet. Prosím vás pěkně, já se zeptám, já jsem nevěděla nic, že tak má co si dělat před měsícem. Proč tam chcete jakýsi betonový bazén pro labutě stavit? Proč to nevyčistíte? Proč tady zmýšláte jakési betonové mostky a tam jakési přístřežky hranaté hnusné? Tam budu chodit jenom cigáni, Uděláme to tak, že... Začneme odtud. No já nedojdu, já jsem... My vás dovedete, pane starosto. My přijdeme až tam postupně, takže tam si to řekneme asi. Jestli dovolíte, já na to zareaguju velice. Víte, my jsme proto, abychom vám jaksi odpovídali na vaše subjektivní pocity. To bychom tady byli jako 14 dní, každý na to má svůj názor, respektu samozřejmě, ale kdybychom odpovídali tímto způsobem, nepohneme se dopředu. No. Mám za to, že jsme už něco absolvovali před tím měsícem a půl měsíci. A to děláte dál. Tak po tajonky, že o tom hromada lidí neví. Jaký je vůbec důvod měnit tady tento prostor? Jaký je důvod? Co vás k tomu vůbec vedlo? Nechápu, absolutně nechápu, z jakého důvodu jste vůbec tady... Ano, může tady být nějaký nemocný strom. Chápu to, že s nemocným stromem se musí něco udělat. Ale já osobně si myslím, že tento park zatím splňuje plně funkčnost, která tady je. Není třeba utrácet 80 milionů na to, abych předělal park. To jako si myslím, že to je úplná zbytečnost. Jenom proto, aby někdo si říkal, jo, tady jsem vám postavil park. To je podle mě ostuda. Chcete budovat další kavárnu? Tady je kaváre na těch 300 metrech průměru kruhu, je asi 5 kaváren. Teď tam máte vůbec aj nějakou ekonomickou rozvahu o tom, jestli se to vůbec oplatí? Víte, přesně tímto způsobem nebudeme diskutovat, to jsme mohli zůstat. Tak a o čem se potom chcete bavit? Budeme se bavit o tom, Já se na papíře podíval ne, a je mi jasné, jak to má jako to jestli vypadat. Jestli se domníváte, že
vy tady se postavíte, něco řeknete, my půjdeme domů, ne, tak určitě to není pravda. To je první věc, ale musíte počkat. My jsme ji viděli Víte co, tak nečekejte na nic, jděte domů a my ostatní, které nás zajímá, co tady budou dělat tady v tom parku, tak my se zúčastníme té prohlídky. Ale my nechceme, aby se to dělalo vůbec. Ale no a já vám k tomu něco řeknu. Já jsem nastoupil a měli se rekonstruovat rybníky a nějaká parta řekla, že to nebude. Vyhodili se 5 milionů na projekty, 40 milionů dotace jsme ztratili a rybníky zůstaly tak, jak jsou. Ostatní části města se rekonstruují. A já vám slibuju, vážený pane, tak to nebude prostě. To jestli se jeden občan, 100 občanů myslí, že přetlačí 26 tisíc ostatních, tak to tak prostě není. To máte takové referenci. Bavili jste se o tom někdo, že, že víte nás co? Je jenom ale my 10%? Jsme, ale pane, my jsme neudělali referendum o nádraží a stejně jsme udělali a byli tam lidi. Tak tady tam taky pozor. Tak a jsou tam a přesně to je ono. Takže vy si myslíte, že to je zbytečné a já jsem přesvědčen, že to není zbytečné. Ano, máte takže teďka tady ty řeči jsme si odbyli minule a my teďka chceme, nepočkejte, tady je tady veďte, ale ne s námi. My, kteří chceme vidět, já taky, v tom terénu, jak to bude, tak nezůstaneme tady, to jsme mohli zůstat v tom kulturáku. A půjdeme se podívat tím parkem, to jsme slíbili a to taky uděláme. Ale nebude to tak, že tady se každý řekne svůj názor, to řekl pan architekt dobře, a tím pádem to skončí. Pane Čunek, a to jste zmyslel to ještě, vy? To jste zmyslel vy udělat ten, tady ten park? To bylo z vaší hlavy. Vážená paní, před 25 lety jsem si to zmyslel já, ano, a taky se ten park upravil. A tady toto, ty cesty, tady je paní architektka Hovřáková, s ní jsme naplánovali toto a pak z architekty se dělala ta část, která je pro děti. Takže to jsme si zmysleli tehdy, jestli se vám to zdá špatné, tak je to jiná věc, jak ten park teď vypadá. Ten je dobrý, no ale tehdy taky byli lidi, kteří říkali, ať na to nešaháme. Takže to je pořád, ale bude to tak, že dneska si projdeme ten park a vy navrhujete, chcete ještě něco říct, nebo už půjdem? Takže ne, tak tady ty betony počkejte, budu, počkejte, říkáme, počkejte. Ano. Ne, tak to... Pan Čunek si prdne a vsetiňáci se poseru, že? No. No, tak úplně... No. Je to zajímavá myšlenka, no. Tak a teď prosím. Zajímalo opravdu, jak to v tom parku vy vidíte, to nám řekněte a pak opéčuje v takových řečích. To mě, jo. Já jsem kvůli tomu nepřišel. Děkujeme, jo? Děkujeme já moc. Já proto, abych slyšel z terénu, ať nám to ukáží a pak veďme nějaké řeči. Ještě já můžu teda k tomu ještě něco říct, jo? Z Brna. Já když jsem sem jel, tak jsem četl, jakože to referendum nějaký, že to pořádá nějaké občanské sdružení. Vlídný Vsetín. To je hezký. Tak jsem si říkal, co pod tím vlídný asi může být přátelský, naslouchající. Co je ta vlídnost toho Vsetína? A potom jsem chtěl říct jednu věc. My těch parků máme za sebou fakt jako desítky. Musíte jít blíž. Já budu teda křičet. Moje jméno je teda Zdeněk Sendler, jsem zahradní a krajinářský architekt, působící po celé republice. Pojďte dopředu tady, co stojíte. Místy soutěžněji v Evropě. A těch parků podobného typu jsme dělali snad 50 za tu dobu těch 40 let, co se tomu věnujeme, náš ateliér. A v podstatě je to možná smutný, ale vždycky ten začátek byl velmi podobný. Nechceme, nevíme, funguje to, je to dobrý, máme s tím dobrou zkušenost, je to skvělý. Ve finále, nebývá to pravidlem, ale ve finále, až ten park je hotovej, tak najednou, kdo má trošku odvahu a nějakou osobní statečnost a není ješitnej, tak se nám mnohokrát stalo, že jsme dostali dopisy, že jsme dostali maily, že jsme dostali telefonáty, o tom, že podepsali něco, že toho litují, že ten park funguje, že je skvělej. Já nevím, vy máte pocit, že ten park chceme jako zlikvidovat, že ho chceme zničit? Vidíte. Podle no toho projektu ano. A to se mýlíte. A tak ho asi neumíte číst, ten projekt. Tak, víte co? Ale beton. Já vidím obrovský strach a možná nepochopení mnohých věcí. Já jsem si říkal, když jsem to četl, ty vaše připomínky, tak jsem si říkal, my
mluvíme každý o úplně jiným parku. To není možný. To není možný. A víte, co ještě jsem chtěl říct? Je takovým dobrým zvykem, že vždycky ten, kdo mluví, tak se představí a řekne, co má za povolání. Pro nás je to strašně důležitá zpětná vazba. Dobrá, já jsem Antonín Kunka, jsem už důchodce, bývalý ajťák. Ano, děkuji. A takže to je takhle výborný. Takže vy víte, s kým máte tu čest a my bychom to věděli rádi taky. A ještě vás chci upozornit, že my jsme byli přizváni, abychom se podívali na ten park ze zkušeností, který máme s podobnýma parkama v podobně velkých městech. A ideálně by bylo ty parky si projít ne tady, ale udělat autobus nějaký a jet do Litomyšle, jet do Litoměřic, jet do Brna, jet do Prahy, jet do Havlíčkova Brodu a tam vidět a tam vám ukážeme, jak ten park vypadal předtím. Můžeme se tam pozvat místní občanský sdružení, který taky měli problém. Těžko se teďko říká, vy jste napružení, vy jste prostě jako, teď vám to ukážeme architekti, chcete nám to tady všechno zničit. Já úplně chápu, že to je záležitost, která je nějaká, že tady jste vyrůstali, že k tomu máte nějaký vztah. A my k tomu chceme přistoupit velmi citlivě, s tím, aby ten park fungoval, aby bylo proč do něho jít. A já třeba nechápu, proč máte něco proti kavárně. Dobrá kavárna v parku je taková pecka a ve všech městech je to tak oblíbená věc, že všichni říkají, jak jsme mohli, dobrý záchody, dobrá kavárna, dobrý občerstvení, přehlednej, dobrý park. Ten park působí hezky, já s ním nemám jako krajinář, s ním nemám problém. Jsou tady takový rezidua některých částí, které jsou špatně, které ten prostor zmenšují, které nevím, že jsou v krásném velkém prostranství. Takže my jsme tady navrhli něco na odstranění, je tady spousta přidaných věcí dalších. Jo. Máme pocit, že není třeba zasahovat až na nějaké vybrané věci, které budou zhodnoceny nějakým podrobným dendrologickým průzkumem, tak skoro vůbec není potřeba sahat do té kosterní výsadby. Ta tady je jako mírně chaotická, ale ta chaotičnost v tom smyslu má i svoje kouzlo. Takže nevím, kde se tam vzalo to, že se bude kácet, že jsou tam hrubý zásahy a tak dál. Ukažte nám to na místě, no. Jo, můžeme procházet, já vám budu říkat, co si myslíme, že půjde pryč, jo, třeba. Tak já ještě. Zdenka Minářová, vlídný Vsetín, abyste věděl. Ano, vlídný Vsetín, no, krásný, přátelský vlídný. Vlídný, to je takové biblické asi povolání, finanční manažer. Já jsem se chtěla zeptat, když jsme tady na místě, já jsem si teda vzala i třeba metr, jenom to jsou asi jakoby drobnosti, ale třeba tady, že si bude dělat ten chodníček, teďka se vlastně argumentuje, že tam je nevyužívaný kvůli těm autům. Tak například před policajtama tam jsou takové zarážky, takže kdyby se udělali tady, tak a ten chodník by v podstatě jako byl použitelný, anebo pokud se nepoužívá, tak by mohl být zrušený. Nám bylo v tom srpnu řečeno, že žádné stromy skoro nebudou, ale já jsem teda vzala i metr, takže když si třeba tady uděláme nějakou rysku, metr dva, a podíváte se, kolika se to týká stromu, takže spíš šlo i jako o takovéto věci, že by třeba tvrdíte, že nedojde k nějakému masivnímu, když pominu to prostřední pásmo, jako jsou ty keře, i se k tomu potom, asi se k vám ještě nedostalo vlastně vyjádření jako lidí, kteří se tady tímto zabývají, ale celkově na Vsetíně velice špatná zkušenost, třeba konkrétně tady s tímto náměstím, kde byla alej lipová a kde se tenkrát vlastně slibovalo, že ty lipy zůstanou. Potom při samotné realizaci jako došlo a potom už se jako použije vlastně dendrologický průzkum a jako o ty stromy přijdeme. A tady bohužel ta zkušenost jako na tom Vsetíně je. A Vsetín, například to bylo zřejmě v roce 2009, si nechával udělat celkový posudek, nějaké jako letecké snímkování, kde bylo dané, v jakém stavu jako vlastně zeleň je. A tam bylo napsané, že polovina zeleně, ale že se to nemůže dělat nějak jakoby najednou a že potřeba etapovitě. Tak od toho roku 2009, jasno teda Vsetínské noviny z roku 2010, a už je to nějakých 14 let, ale nemám pocit, jako že by se tady něco dělalo. Takže tady je spíš problém jako koncepce zeleně na Vsetíně. Mm-hmm. Takže z toho i pramení obava jako lidí. Jasně. A proniklo tady, že vlastně architekti to dostali zadané tak, aby byla zvýšená bezpečnost parku. Ale právě jako těmi prvky, které teda v tom sektoru vlastně nám nebylo vysvětleno, na co by měl být ten family point, proč v těch místech, proč se v podstatě ruší to dětské hřiště stávající.
Takže jako potom tady vzniká vlastně něco takového a s tím, že většina občanů, je teda pravda, že se jako s lidma bavíme, snažíme se jako nekonfrontačně, ale aby si lidi na to udělali vlastně názor, tak většina lidí vidí problém v tom, jakože Vsetín neudržuje svůj majetek. Jo, jakože park se dělal naposledy před těmi 20 lety, ve Vsetínských novinách z roku 2002 je právě psáno, jakože se to dělá, v parku bude nejen příjemně, ale i bezpečno. A v podstatě máme zase nějakých 22 let, byly to Vsetínské noviny z 25.10.2002 a jsme v podstatě jako ve stejné situaci. A když se s někým bavíte, tak je asi největší problém, že tady třeba někteří lidé se bojí spíš večer chodit, protože se tady necítí bezpečně, ale bohužel v současné době je ještě asi větší problém tady na náměstí Svobody, kde je to pěkně přehledné, kde je blízko městská policie, ale to je tady takové nějaké soužití. Dívejte, ta bezpečnost je velmi chovlostivý téma. My jsme to řešili v parku Havlíčkův Brod a bylo to v podstatě všechno v pohodě, až do té doby, než na jednom dětském hřišti. Jo, hej, řekla to pěkně, jako jo. A já v tom nevidím nic konfrontačního. Ale víte co, já v tom nevidím, to je, nevidím v tomto vašem, nevidím nic konfrontačního a myslím si, že to je, to řešení je otázka dialogu. A ten dialog se vede a ten dialog, ten park, má strašně moc vstupu, neuvěřitelně vstupu. A teď je důležité dávat na misku vach ty věci, které jsou důležité pro vás, které jsou důležité pro přírodu, které jsou důležité mimo jiné i pro tu bezpečnost. Já se vrátím k tomu Havlíčkovu Brodu. Situace se výrazně změnila, když na dětském hřišti došlo k tomu, že se tam jeden malej chlapec prostě dostal do spár takového šíleného individua a nepřežil to. A najednou se všechno začalo odrážet úplně jinak, najednou bylo všude nebezpečno, najednou jsme museli ty keře v podstatě nebo některé skupiny úplně bránit, aby nedošli, aby tam vůbec něco zůstalo. Ale tady jako nevidím problém, když ten park bude příjemný, bude přátelský, bude dobře zaokruhovaný, bude proč tam jít, tak to je cíl cesty. Ten park je za mě jako nadstandardně udržovaný. Ten park nemá chybu v tom, že by nebyl. Já tady vidím jako profík, tady vidím to, že se o to starají ty nějaké technické služby nebo někdo, že jsou tam květinové záhony, což v dnešní době v tomto typu letničkových záhonů nebývá úplně zvykem. Jo? Posouvá se to někam jinam, ta údržba a peníze hrají samozřejmě roli a tak dál. Takže mně se zdálo, že ta studie je první nástřel, první takovej ten, že toto vám ukazujeme, takhle by to mohlo vypadat a můžeme vám zargumentovat parky, které vypadaly podobně jak ten váš a prošly nějakou rekonstrukci a taky bylo fakt, jako Litoměřice třeba bylo úplně 5-hektarový park centrální, je to stejně velké město jako vaše a byli jsme tam několikrát, bylo to přes nadaci Karla Komárka, my jsme vyhráli tu soutěž tehdy a ten první nějaký dojem z toho byl takovej, že nám to tak stačí, my to nechceme, ten park funguje, je to skvělý. A najednou tam mají nový hřiště, mají tam novou kavárnu, mají tam nově a všechno to funguje nějak jinak. A je to úplně o něčem jiným. A najednou máte důvod do toho parku jít a nám nejde. No však jo, to je dobře. A tak to zkuste ještě posunout. Ale sami říkáte, že to je pěkný park. Ano. No a že to je v podstatě dobře udržovaný. Tak řekněte mi jediný důvod, proč by se to mělo měnit? To je rozumný důvod, proč by se to mělo měnit. Protože tady je velká skupina lidí, jo? Každý má nějaký názor svůj. Nicméně, na to se dívejme pohledem, jak to bude vypadat za 10, za 20 let. My se toho, který si nedožijeme, jo? Naše děti tu budou chodit. Jo? Ten park získá trošku jiný režim. Jo? Tady do sebe vzrůstají stromy. Pokud chodíte a díváte se, jo, některé stromy jsou staré, některé jsou nemocné, některé do sebe vzrůstají a trošku ten park se zdá, že už nejde úplně udržovat tak, jak bychom chtěli. Jo. Já vím, že máte na to názory. Ale teďka říkáte, že je dobře udržovaný, že je poradky jsou stará. Ale vy neposloucháte, neposloucháte. Já jsem libor otevřel, já se na to nestydím, jo. Samozřejmě, jo, ale vidím, že zkrátka... A povolání máte? Já jsem důchodce, jo. A byl jste? Byl jsem živnostník, jo.
Takže myslím si, že tady těch názorů bude tisíc, jo, ale za mě ten názor, že bude potřeba ten park obnovit, jak revitalizovat, jo, je to jediná rozumná věc, protože nemyslíme pouze na sebe a na naše děti, které tu budou chodit s našimi vnuky a pravnuky, jo, a ten park získá jiný rozměr. Já si myslím, že hodně důležitá je ta osobní konfrontace s těmi třeba realizovanými v České republice parky, které měly nějakou genezi podobnou jako tady tohle. Já myslím, že Zdeněk říkal to, že na první pohled ten prostor jako nevykazuje nějaké defekty a je opravdu jako pěkně udržovaný, ale má potenciál, ten, který vy zatím nevidíte. Má velké, velké možnosti se rozvíjet dál. A ještě, tady ještě taková drobnost. A je to jenom jako opravdu, jako máme na to asi trošičku zpočátku jiné názory, ale myslím, že se dopracujeme jako by podobné. Já jsem říkal, že ten park je na naše poměry velmi slušně udržovaný, jo, což neříkám, že ne. Nicméně, když si ho projdete, tak třeba zrovna ta lípa, co je před náma, tak je velký problém. Je velký problém a měla by být sledována, měla by být monitorována, protože stačí velký vítr, maminka s kočárkem a máte problém, který byl ve Zlíně, že se tam uvazovali ke stromům, bylo to jako nechtěli kácet, ten strom spadl na zastávce, zabil dva kluky a ten Ivo Divoký, který měl na starosti zeleň, tak je doteď v podstatě odrovnaný člověk. A pak jsou všichni najednou stáhnou krovky, pak nikdo nic nepodepsal, my jsme o ničem nevěděli, takže jde o to, aby se o tom normálně lidsky přemýšlelo, aby se vedl dialog a aby se hledala cesta, kam to směřovat, co je tady na tom parku důležitý, co je na něm zásadní, kde má velkou sílu, kde má velký potenciál a kde má, a určitě má, a my je tady vidíme, má spoustu nedostatků, má spoustu chyb, má spoustu jako různých věcí, které by šly posunout. A od toho tady jsme, od ničeho jiného. Tak teď, pardon. Počkejte chvíli. Budete mluvit jeden. Prosím vás, teďka, co byste navrhovali, aby už jsme šli? Já bych navrhoval, projdeme si to a na těch zastávkách si řekneme, co vidíme, co se chce měnit, nechce. A na závěr bychom se ještě Poslední dotaz, pane Čunku. Tenhle ten systém má jedno nebezpečí, protože, jak jsme se přesvědčili, každý to čte, tu dokumentaci nějak jinak. My vidíme trošku dopředu, ale vidíme, že prostě se na ty věci díváme různě, takže nedokážeme to úplně interpretovat, aby to bylo pochopeno v tom a prostě to dotaz je k vám, pane Čunku, chci se ptát, bavíte se o dialogu, to znamená, že ještě není rozhodnuto, nebo že vlastně nám jdete předkládat, jak to bude? To je otázka. Má-li se vůbec diskutovat, protože už je rozhodnuto, pak tady tato diskuze je úplně zbytečná. Prostě je to tak, vy to máte rozhodnuto a tím jsme skončili, a nebo je možnost, že se bude třeba projekt měnit, nebo že se to posune někde jinam, nebo to už je rozhodnutá věc, která je jiná. Vy jste to přeslechl, nebo jste nebyl minulý, my jsme řekli, že prostě v tom, v rámci toho dialogu možná přijdeme na věci, které se nechají a které se budou měnit ještě jinak i proti tomu projektu. Kdyby nebyla nastřílena ta studie v nějaké verzi, tak se nemáme o čem bavit. To je pravda. Tak, to je důležitý. Teď byla nastřílena studie, my jsme šli s tím jako do světa, že tady máte studii, čekáme, že nebude přijata všemi teda 100%, to je úplně jasný, ale máme se o čem bavit. A teď nastupuje ten dialog, takže zatím byla udělána studie, která neměla ani dendrologický, jenom jsme to procházeli, říkali jsme si, co je tady dobrý, co je tady špatně, a z toho vznikla studie. A teď máte materiál, o kterým se můžete bavit, a určitě bude výborný, když tady uslyšíme věci, které jsou jako konstruktivní, které jsou pro vás zásadní, ale bylo by dobré, abyste uvažovali v těch souvislostech, že i ta druhá strana může být na to nějaký názor a že ty profesní nějaké argumenty jsou taky důležitý a že fakt vidíme o něco dopředu a jsme schopni to analyzovat na základě mnoha a mnoha parků, které jsme vám schopni představit. My jsme třeba si mysleli, že vám uděláme tuto přednášku, co jste tady, tak vám uděláme někde v kině, vám promítneme ty parky, které jsme dělali, které běžně promítáme studentům, abyste viděli park před, v realizaci a po. Jsou to 2 hodiny práce, je to 40 parků, které ukazujou, ale je třeba naslouchat. A ne to brát tak, že přijdu s prominutím nasranej, s tím, že to tady nebude, my to nechceme a nazdar.
tak to je taky varianta. A zůstaňte si tady s tím parkem, jak chcete. Já odjedu do Brna. Ne, to tak není. No. O tom... Ne, ale je to jinak. Já bych chtěla taky něco říct. Já jsem Květoslava Hrbáčková, teda taky už důchodkyně. Já bych chtěla říct, že dneska bojujeme za náš park. Chtěli bychom teda, aby byl hezký, ale nepřejeme si, aby byl fakt vybetonovaný. Betonových ploch je tady spousta na Vsetíně. Zatím nic zeleného. Když vidíme, jak se mění klima, tak jsme rádi, že je ten park takový, jak je. Jestli jsou tam nějaké problémy jednotlivé, jak vy říkáte, tak ty se dají odstranit. To nemusíme vybetonovat, ten park. A myslím si, že je tady spousta jiných prostor, které na Vsetíně potřebují opravu. Že ten park je sice téma, ale určitě to není hlavní téma Vsetína. Takže když se podíváme na náměstí, když se podíváme na Hrbovou, to je část obce, podíváme se na rybníky, nevím proč, tak odstraňme, co je tu špatné, lípa je špatná, říkáte. Udržme to, udržujme to, opravme to. Dobře. Jo? Já myslím, a že jste podstatné věci. Podstatnou věc řekla. Teď, protože to začala paní, myslím, že Minářová to říkala a vy taky, tak zkusme ty betony teda nějakým způsobem pojmenovat, protože já jsem někde četl, kolik betonů tady přibyde a tak dále, tak oni to mají spočítané, udělali to, tak ať to architekti teď řeknou, které zelené plochy se změní v beton, kolik jich bude. Dívejte, přátelé, vy to asi nevidíte všichni, ale to se dá poslat. Ta zásadní cesta, která tady je, ta na které stojíme, ta v podstatě zůstává bez změny a říkáme si, je v dobrým stavu, je pohodová. A teď, když se podíváte, podívejte se, máte tady městský park a podívejte se na ten princip těch komunikací, které v tom parku jsou. Jestli vám připadají logicky, že to je příjemný, že takhle jsou zaokruhovaný, tak je to váš názor a my jsme se snažili v tom parku ponechat tu základní cestu, vybourat všechny tady ty vnitřní cesty, kterých je tady kvanta, které jsou jako, a vytvořit jednu obvodovou cestu, která je pro ten park jako zásadní okruhová cesta, která do parku patří, protože já parkem procházím a není to jenom transitní záležitost této cesty. Takže já nevím, kde máte ten beton, kde máte ty věci. No tak ono tam dneska je. Já vám to tady třeba ukážu. Jo. Podívat, jak domlíte, to jsou mlaty. To je mlad, to není. Mlaty byly tady. Já vím, ale... To není, to je velký rozdíl. Ano, pokud budete hovořit, jakože se vám nelíbí žádný materiál. Toto je beton. A vy jste na tom setkání tvrdil, že tady nebude parkoviště, že tam bude mlad a toto je beton. Ne, nic takového to není. Pokud byste se bude do legendy, tak tam to je napsáno. Takže jestli dovolíte, tohleto, ty velké plochy, které vás znepokojí, jsou mlatové plochy a ta plocha, kde předpokládám, že by mělo dojít k nějaké komunikaci vozidlové, protože se tam musí nějakým způsobem dojít, tak to je skutečně jako beton. Ale těch ploch, ale s dovolením, tak nějaká údržba, tak to tam musí být v každém případě. To nemůže být anarchie. Opravdu v legendě je, že toto je beton tady ten obrov. A jinak je maximální snaha ten střed otevřít ty cesty asfaltové, které tam dneska jsou, vybourat a udělat jednu okruhovou, která to nahradí. Víte, a jinak ten trávník bude celý pobytový, volný. Ale nejsme tady proto, abychom opravili tu studii, která je nahozená v první vlně, a který materiál ke komunikaci, k diskusi, tak není nikde psáno, že to takhle musí být. My jsme opravdu vstřícní o tom diskutovat a jsme na to připraveni a děláme to vždycky. Takže to je vždycky několika kroková práce, že prostě potřebujeme taky slyšet, jak vy to cítíte. A nemyslím si, s dovolením, že byste tu studii předělali úplně jinak, než jak jste jí poprvé navrhli. Já si myslím, že moc často se to totiž nestává. Necháte mě domluvit, prosím vás. Necháte mě domluvit. Se to moc často nestává. Stává se to hodně často. My to děláme hodně často. Nicméně, když děláte práci a předpokládám, že jste tvůrčí člověk a že když dostanete nějaký úkol, tak vnitřně selektujete různé varianty. Snažíte se udělat tu práci co nejlépe. Když ji uděláte co nejlépe, tak z pravidla ji nemůžete totálně změnit, protože do toho dáte všechno, svůj um, zkušenosti, srdce a
snažíte se vytvořit nejlepší možnou věc. Je možné, že v té komunikaci dojdete k situaci, kdy se vám otevřou oči, třeba v důsledku takovéto komunikace, v důsledku různých jiných informací, které postupně přicházejí, a modifikujete tu práci. Musíte ji modifikovat, pokud jste chytrý. Normální tvůrčí proces. To znamená, že když nějak začnete, tak prostě nějak skončíte, ale rozhodně to není vždycky tak, že ten první krok je jediný správný. Ale chceme komunikovat. A je tady mnoho věcí. Ten park, jak říká Zdeněk, je průsečík mnoha problémů. Problematik, promiňte. Tak dispozice teda jedna varianta. Variantní, já jsem vás zaznamenal minule. Byl to velmi, velmi monogamní názor na tu věc, nepřístupný jakékoliv diskusi, pod pláštíkem úsměvu byla velká provokace a nikoli žádný tvůrčí přístup. Vaše komunikace taky není úplně fajn, jo? Máte názor, že váš názor je nejlepší? Ne, to si nemyslím. V tomto bych to nebral. Jdeme teďka proto, aby mluvil někdo jiný a ne vy. Tak jsme přišli naslouchat, abyste... Takže pojďme na to. Zatím jsem to nikdy neřekl, že... No tady většina lidí je taky si myslím, protože mají ten park braný jako klidovou zónu a nejsou zvědaví na to, aby to byla kavárna a přitahovalo to víc nějakých rušivých elementů. Dejte tady třeba hlasovat jenom tak, co jsme tady, kdo z těch lidí chce kavárnu. My chceme tady klid. Jsme pro revitalizaci, ať se upraví staré keře, ať se spraví, co je potřeba, ale zachovat starý ráz parku. Proč nějaký betonový altánek, když je tam krásný dřevěný? Tohle lidem je krásný dřevěný. Vyhazují se tady neskutečné miliony. Jste přesvědčený o tom, že... na to město. Ať vás pan starosta vezme kolem Setína, ale... kolik je tady projebaných věcí. Sere se na to. Píšou se různé aplikace, co lidem vadí, ale nic se neřeší. A tady se bude dávat 80 milionů za revitalizaci parku. A ten park je v pohodě. Dobře. Je to, může být, můžete to brát, že je v pohodě. Můžete brát klidně, jo? Klidně se může říct, že je v pohodě. Vlastně... Není, může se tam něco upravit, ano? Jako... Ale nemusí to být komplet Česko nové za 80. Já bych ještě navrhl jednu věc, ať se někam posuneme, jo? V podstatě my tady teďka dáváme víceméně 80% je tady to, co se vyjádřilo. To je jeden názor, tady je druhý názor. A pokud je to tak, že se to má být dialog, a pokud jsme teda jakože vlídný v Setín, tak pojďme tedy se bavit postupně pro těch jejich názorech a podíváme se teda, jak to teda oni, když my v tom ten projekt nevidíme, tak jak to vidí oni, tak ať nám to ukážou, ten projekt, a pojďme se bavit na konkrétních věcech. Je třeba konkrétní věc, tak jak tady teďka bylo řečeno, na co do tohoto strkat kavárnu. To mě prostě absolutně není jasné. Tak dobré, když dobré. Tak tam dám, dobré, dobré, ale pochopte. Začneme tedy teď tu prohlídku. První, co tady padlo. Ne. Ona bude chtít možná kavárnu. No určitě, ale ne teď, ne už. Půjdeme teď, ale žádná. To bychom tady stáli asi 4 hodiny. Teďka tady byla řečeno, že ten chodník v tom projektu je, že se otevře víc ten chodník. Tak tím začneme a bude to první odpovězená otázka na skutečnou otázku, ne domněnku. Jak je to s tím chodníkem tady a kolik se bude kácet a podobně? No tak kolik se bude kácet, to asi nemáme. No tak to je trochu vidět. Ne, myslím kolem toho chodníku, jak on má vypadat tady, jak to plánujete. Tak pojďme se podívat tady, ať odpovídem. To bylo toho hodně a je to. Víte, ten chodník není absolutně podstatná věc. Jak tady padlo něco, že parkování, kde je hranice toho, že budou stát auta v chodníku? Pojedete tady kočárkem, když tam stojí to auto, asi těžko, že? Ale ten problém je řešitelný. Tak právě, no vidíte, a je to bod, který bereme a je úplně úžasný. To bylo když ve městské anketě, proč dodávky firmy parkujou ve městě? Ne, dodávky svoje firmy parkují, ale normálně, víte co, zcela běžně se dává takovej pruh, tady, no, zarážka se dává 50, ale dodávce by to nepomohlo. Zarážka se dává 50 cm od kraje a máte čumák auta, máte na kraji chodníku, je to v pohodě. Je to otázka jenom vyřešit parkování. Ten chodník není a měl by být podle studie.
Je otázka, jestli není logicky, aby ten chodník šel tudy, aby lidi nemuseli chodit po cestě nebo přecházet na druhou stranu, jo? Jestli jako park tohoto typu by nemohl ten chodník pokračovat jako jeden souběžný chodník. Ale chcete by to udělat cestu do parku? Ne, to je zbytečný. Zkuste se o to zbytečný. Mluvte na nás, my to neslyšíme. Takže chodník jak je naprosto v pohodě, když se udělá princip parkování, bude tam jako systém té jednoduché zarážky, budou lidi nadávat, že se tam trhají spoilery u nižších aut, ale to je běžný, nezapěčte se tím lidem, ale je to řešitelný bez zásahu toho chodníku, protože ten je celkem v pohodě. Je otázka jeho pokračování dál. V tomto místě nekácíme jediný strom, maximálně tady ten tis, co je, a ten jalovec zatím, že se odpálí, aby nešel do chodníku. To je všechno. Slibujete, že se nerozšíří parkoviště? Ne, však říkám, odpálí se parkoviště. Parkoviště je v pohodě, auta stojí za hovno tady. Ty tady stojí debilně, jo? Jak může stát ta vzduchotechnika takhle, že neprojedete kočárem? To je problém, zásadní. No? Takže to je takovej ten jako na misku váh, posunem, chodník je v pohodě. Kdybychom měli uvažovat o investicích, tak toto bude poslední investice, která se bude dělat. Hotovo. Ale slibujete, že se to teda nebude rozšířit? Slibuji! Ale... Ne, jasně, ale víte co, ale je to tak, jo. Je to řešitelný a je to marginální problém. Je otázka potom pokračovat s tím chodníkem dál, jestli ne, ano, nebo počkejte, ale ještě je problém, že oni nesmí být do cesty. To znamená, že když vezmete průměrnou délku dneska auta, tak to určitě ten chodník je prostě blbě. Víte, tady stojí auto, který je průměrná délka tohoto auta. Ten stojí dobře a do cesty nezasahují. To, že stojí tamhle, ta dodávka parkuje v městě, tak to je špatně. A všichni ostatní, kdyby se o ten kousek postojí, tak je to v pohodě. Mimo jednoho auta je to řešitelné. Já vám chci říct jinou věc. Norma na parkování existuje, a to nepřekonám ani já, ani architekt, prostě od toho, oni to takto schválili. Ale jestli tam uděláme ty zarážky a bude to stačit, to já teda vám určitě ale, nemůžu slíbit. Zdenku, já si myslím, že i kdyby to bylo rozšířeno, třeba ne tak, jak jsme předpokládali, ale i kdyby to bylo rozšířeno o 3/4 metru, tak ty stromy tam samozřejmě mohou zůstat, mohou být součástí té komunikace, to je naprosto běžné. Čili tam nejde o to, že by se tam vycházet, že tady komunikace. Ty stromy můžou být jak ve spevněné, tak ve nespevněné ploše, tak v matové, tak v dlážděné ploše a nic se jim nestane. Je to z toho, že jestli mám parkový chodník a mám tam dobrý strom, s takovou, kdybyste byli v Brně, stromy, pokud budou součástí nějaké pochůzí plochy, musí jít pryč, to přece není pravda. Ne, rozdíl ještě větší. Jo, a vy jste to použili jako argument, jako že pochůzí. Tam, kde jsou plochy, do všechny stromy pryč, jako to ne. Jako pochůzí plocha, ale dívejte se, nejenom strom, ale i trávník. Jinak tady z toho, to tady je trávník, aspoň kousek slušně. A teďka, jinak to celý tedy jako tady, neříkám, zbetonujte, ale usejte, dejte tam kamení, ale něco, no, jako proč nechat? To jsme se zarazili na úplně na marginální problémy. Ale začali jsme marginální problémy. Tak, pojďme. Ale faktem je, promiňte ještě jednu důležitou věc, faktem je, že pokud ten park chcete vnímat intenzivně, tak to rozhodně nebude z toho chodníku, ale z tohohle, pokud chcete jít tímhletím směrem. A tímhletím chodníkem se prostě nedá chodit. To je jasný a nezmění to ani ty zarážky na auta. Nezmění. Jasně. Nikdy to platí vždycky příroda. A ti, co jí mají rádi a co jí musí. Pravda pravdoucí, že to. Ten zábor tam je, ale buď to bude ten chodník funkční, anebo bude takový Anebo ho zrušíme úplně, ale jde o to, jestli ho potřebujeme. Já si myslím, že vzhledem k tomu, že tady je poměrně velmi nízký provoz za malý tak ho zrušme tento chodník úplně. Tak se klidně dá zrušit a ve prospěch ale trávu dát, ale parkoviště. Ano. Parkoviště tady zůstává akorát do toho, do obrubníku. Zajímavé, ale myslím si, že ano, to se může stát, ale já si nemyslím, že to je rozumný. To přeci nemůže být tak, že tady někdo něco kdokoliv řekne. A teď se to tak udělá, to je diskuze, je to návrh. Ten návrh nebude o tom, že my to tady rozhodneme, ale já osobně se domnívám,
že ten chodník tady u toho parku má svou funkci. No, jistě, že protože když jdete jakoby bezprostředně vedle toho parku, navíc my jsme tady doporučili, neříkám, že navrhli, ale doporučili aktivity, no, které by mohly být pro Gimple a pro všechny, ano, studenty a tak, no, dál. A ten chodník je zásadní pro přístup. Nebudou se propletat mezi auty, to je přece devastující. A proč by tam musel být chodník, když vevnitř má být trávník, kde si můžu lehnout, po té trávě můžu chodit, okay, tak já tady můžu jít s klidem po té trávě, tak trávě neprošel. Ano, ale my jsme předpokládali, no, ještě jednu věc, pane, že prostě ten chodník nám pomůže k tomu, aby ten park byl transparentnější, více, aby byl přístupný opticky i fyzicky z tohohle toho prostoru. Čili není to jenom tak, že vejdete dovnitř, ale i zvenku, aby byl jakoby přístupný. To je důležité. Dobrá. A nemusí ten chodník byl takový, co může být z jiného materiálu. Všechno a pojďme dál. Pojďme dál, prosím. Byl bych rád, když si někdo ty připomínky aspoň zapisoval. Protože takhle si popovídáme. Klidně pište, klidně pište. Ne, od vás. Tady to se může rozhodovat, co chce. Procentuálně, a co tím myslíte jako zeleně procentuálně? Co je to za zeleně? Tato pořádek je trávník, je v pohodě, tak jak je, zůstat. Jsou tady ty hrobečky třeba, nejsou úplně. Je to a komunitní titul, nebo prostě nějaký prostě komunitní je prostě. Budeme mluvit o stromech. Pane architekte, neruš. Pan doktor, obrušu hrany. Mluvil o těch stromech a o monitoringu těch stromů, tak tady je spousta stromů, když se podíváte na tuto lípu, která je taky velmi komplikovaná, velmi problémová, vyžadovala by fakt jako sledování, vyžadovala by tahové zkoušky, to stejně platí tady o té jedli, co je vedle. Konkrétně, tyto stromy jsou v pohodě, s tímto se nemusí dělat vůbec nic, ty tady všechny můžou zůstat. Lípa tady zůstává taky, jen bych velmi opatrně, kdyby se pod tím projektem někdo podepsal, tak ten strom je v takovém stavu, že vyžaduje zvýšenou údržbu a zvýšenou pozornost, stejně jak starší člověk. Taky na tom není už buchvíjak, jo? Takže to jsou věci, které třeba ta první lípa, tato lípa jsou jako jenom z toho kraje, co jsme vyšli, jo? Tam ty omoriky, co tam jsou ty smrti, ty nemají budoucnost, ty se tam budou trápit jenom. To znamená, otázka je, jestli je tam teďka nechat dál dalších 30 let trápit, nebo je nahradit něčím, co bude pro ten prostor jako finálně zajímavější a vytvoří to takovou časovou periodu, že stromy stárnou, stromy mají starší věk, střední věk a jsou mladý. A to je tady ten koloběh, tady bude cirkulovat, pokud ten park chcete udržet v nějakém stavu, tak to tady musí být a to je strašně důležitý. Takže nekácí se zásadně z hlediska nějakého, že my si vymyslíme, ale kácí se z hlediska bezpečnosti, která je prověřena na základě fakt velmi sofistikovaných metod dneska. A pak se kácí z takových důvodů, že se ty místa můžou nahradit pro nějaký kosterní strom, který tady může dalších 150 let růst, na rozdíl od těch omorí, které tady 10 let jsou, je po nich. Jo? Takže když se podíváte sem, tak tady zase vůbec není žádný problém. A pro mě jako pro krajináře ta jistá nahodilost, třeba jak jsou tady ty buky a tak, úžasný. Pane architekte, vteřinu. Dojdeme, vy se otočíte a řeknete nám to. Klidně se postavte na lavku. Javory, duby, v pohodě. Vůbec bych neměl žádný problém, nezval bych ani žádného specialistu na nějaký tahový zkoušky. Takže co? Takže postav. Jako tady v podstatě, dívejte, tady z hlediska krajinářského mám problém s tím mírně šikmým jehličňanem, jo, s tou jedlí. Ta může být problematická. Je tam v tom, vidíte, že se o to někdo stará, že tam je vazba, vidíte jako ty dvě, ten dvoják, ty lípy, který už je zásadně špatně, že je takhle založená ta koruna. To je zásadně špatně a pro ten strom jako vývojově je to těžká negace a on s tím bojuje. To, že tam je to vázání, je samozřejmě dobrý, ale je třeba ten strom sledovat velmi pečlivě. Když jsou nějaký větry, tak se dívat nahoru do korun, a nebo tam v podstatě pod ním nechodit. A jinak si myslím, že to, co, jak jste se o tom bavili, že to má takovou tu jakou vlhkost, a tak to je skvělý, to s tím nedělá vůbec nic a funguje to tak, jak to je teďka nastavený a je dobrý jenom vybírat místa, které by se mohly dosazovat nějakýma dřevinama cílovýma, aby tady za těch 150 nebo za 100 let byly tyto krásné stromy, které tady vyrostou. Když se podíváte na ty některé, co jsou vysazeny,
šli jsme okolo něho, já jsem vám to zapomněl připomenout, tam jak je ten vysazený strom, když se podíváte, tak má na kmeni má obrost, který měl být dávno ořezaný. Jsou to takové drobné věci jako profesionálně technického typu, ale bylo by dobré se na to zaměřit. Buk výborný, duch výborný, budovy se trochu trpí, ale jsou si tam, vykládají si spolu v pohodě. Dneska nejsou vůbec trendy, že se do parku dávali dýmky jako exoty, jo? Pojďme na tu přírovatku, dáme. To je to smatný výchová. To obohacení toho parku. Jo. Tak zastavíme, aby oni dokázali, aby ještě půjde dál. Srolo ledou, ať si tady... Sice není motoro. Tak, dobrý, tady. Ten princip druhové skladby, dneska se s tím jako strašně bojuje, protože takovej ten jakýsi trend, který je jako z těch způsobů jako výběru, se dostává do takové té jako polohy, že velmi komplikovaně dostáváme do parku jako introdukované dřeviny. To znamená to, co dřív bylo to obohacení, to znamená to jsou dřeviny, které jsou nejsou domácí, nejsou původní a teďka AOPK, všechny ty organizace ochranců přírody striktně trvají na tom, že by ten park měl být založený jenom z dřevin domácího původu, což je obrovská škoda pro nás, protože odpadají vám cugy, odpadá vám spousta úžasných stromů, který mají dobrý habitus kvetou a rostou tady rády, třeba jak vidíte tady ten strom, to je dneska tady ten dub, to je dneska invazní dřevina, dneska by nám ho nedovolili do toho parku vysadit, jo? Je to absurdní, že někdo si zvolil, invazní dřeviny si zvolil, jakože tady nebudou, ale přitom ten strom snáší naše podmínky, snáší jako velmi dobře. Taky komplikace odchází, starší člověk, který vyžaduje už skoro jako nějaký hospic nebo něco podobného. Ale roste a zase bych ho teda jako velmi výrazně bych ho sledoval bych jeho kvalitu a bylo by dobrý mu zase udělat nějaký takový jako průzkum, jestli pozorovat houby, jo, na který se strašně málo dbá, že některé ty dřevokazní houby jsou takové, že skoro nejsou vidět ty plodnice a když to bude dřevomor kořenový, tak v Brně v Líšenském parku Belgrédyho byl 150-letý červený buk, který jevil známky absolutního života a udělalo to takhle pink a spadnul. Naštěstí tam, kde chodí každý den 2-3 mateřské školky, tak ten den tam nikdo nešel, jo, což byla obrovská. Takže teď jsou z toho všichni jako strašně jako vyhulení a co, tak teďka se zkoumá, jestli nemá plodnice, jestli nemá na bázi nějaké poškození. Takže to, co tady je, tak z mýho pohledu na drobné kosmetické zásahy je naprosto v pohodě a ten projekt jako s tím v podstatě vůbec nic nedělá a počítá s tím. Takže vaše obava, jako že tady vznikne něco jako otevřenýho, strašně jako osluněnýho, je úplně lichá. Já jsem fakt první moment jsem si říkal, jestli vůbec hovoříme o stejném parku, jestli nemáme nějaký mylné informace. No takže, pardon, jsou tady ještě výsadby, které nejsou šťastné z hlediska vývoje. Jo. To znamená, že vy, když máte ty stromy sázeny třeba takhle nahusto 5-6 dohromady, tak teď je to dobrý a za 10 let najednou budou mít problém, že kdyby se teďka 3 vyhodili a 3 tam nechali, takže ty 3, které tam zůstanou, tak ten prostor vyplní a budou daleko perspektivnější z hlediska jako věkové cílové skladby. Ale jinak třeba tady, jako jak je ten habr, jo, jak je ten buk a tak dál, to je naprosto skvělý a vůbec bych s tím nic nedělal, je to úplně v pohodě. Sledovat to, co je problémový, to znamená, máme tady 4 stromy, jenom co jsme prošli teď, který by mohli mít velký problém z hlediska statiky, z hlediska jako nekontrolovatelného pádu a podobně. Jo. Takže, ale zase je to jako otázka, ne být z toho úplně jako vyjančenej, že to spadne zítra, ale pozorovat to, že ten strom evidentně posouvá každým rokem, bude ty koruny snižovat a bude se vracet. A není lepší ty 4 stromy skácet a vysadit nové takové? No, to je právě to, co jsem chtěl říct, ale my ho nemusíme sázet na tom místě, kde je, ale můžeme vybírat víc to, vedle toho můžeme dát perspektivní strom, který ten tomu nevadí, ale tento tady bude mít 10 let vývoj, 15 let vývoj a mezi tím tento odejde, jo. Takže to jsou věci, že
ta... Vím, že tady chodí davy lidí poměrně. No já vím, tak, to... no, tak se budou teďka dívat nahoru, jestli náhodou na ně nepadá větev. No. Ale to je nebo... přece věc udržby toho parku, ne nové projekt. No víte co, to je komplexní. To není jenom udržba, to je komplexní přístup. A když jste to dělali, já se vám snažím vysvětlit jako to krajinářské řešení. Který, ty stromy tady jsou nenahraditelné, jsou tady 100 let. A my ten park, co kdyby tady byla i nějaká investice, vy jste říkali 80 mega, ale těch 45 mega je otázka, jestli vůbec, a je to otázka toho vodního toku. Jinak ten vlastní park jako takovej, ta investice zdaleka taková není, jo. To je, to můžeme vám říct, jako rozpočítat, dát to jako na nějaký stavební objekty a říct vám, co který objekt bude stát a co je pro nás jako důležitý. A o toho si myslím, že tady teďka jsme, aby jsme si v klidném dialogu řekli, proč řešíme ten princip, jak ho řešíme, co je tady důležitý z hlediska krajinářského, co je tady důležitý z hlediska provozního a co chceme, aby ten park, a já fakt jako jsem přesvědčený, že není to zdaleka první projekt a ty názory jsou bohužel velmi podobný a ty lidi se, jako, a to vám nechci nějak, jako, učíme se všichni. I vy se učíte, i vy tady máte park, já když jsem chodil mezi 6. a 7. třídou a do takové cigánské školy v Brně, tak jsme měli park před školou, který byl obrovská mlatová plocha, kde jsme hráli na branky fotbal z ulice Cigoši dohromady, jo, všichni parta jedna velká. A ten park po prázdninách byl opravený, zrekonstruovaný. My jsme tam stáli a brečeli a oni nám ho úplně zničili a začali nás vyhánět z toho parku. Protože mu dali nějaký symetrie, dali mu nějakou historickou stopu, což jsem vůbec nechápal, proč tam je nějaká historická stopa. A teďka, když jsou kdekoliv, u jakéhokoliv parku, tak si vzpomínám na toho malého kluka zuřivýho, který mu vlastně vzali hračky a všem okolo, že najednou jsme zůstali s tenisákama prostě stát jako v parku, který vlastně byl změněný v dobré vůli, ten architekt to dělal v dobré vůli, ale pro nás to byl takový zásah, že si vždycky říkám, bacha na to, vzpomeň si na to, aby si jim nevzal ty hračky a ty vzpomínky. Vždycky to tady je, takže poprvé v tom parku někdo kouřil, poprvé se tady někdo líbal, poprvé se tady někdo miloval, má k tomu nějaký vztah a velmi těžko se na to maká, já to absolutně chápu a jsem v tom parku v podstatě za svých skoro 70 let poprvé, loni letos, takže po čtvrtý, jako když to vezmu za poslední rok. A říkal jsem si poprvé, když jsem tady byl, že ten park je prostě zvláštní v tom, že má svoje kouzlo, má svůj obrovský potenciál, který je lehce skrytý. A teďka se dostáváme k tomu lehkému krytí, že to je to, co z vás cítím, že máte trochu jako strach, aby tady nedošlo k něčemu, co ten park zhorší, aby tady nedošlo k něčemu, co budou jako mít vyhozené peníze, ale to já nedovedu posoudit, jestli je to priorita města, to nechám na politice a na nějaké hierarchii. Ale to, co tady je, ten návrh, co tady je, tak ten je za mě jako velmi citlivý. Je otázka, jestli tu plochu toho jezera udělat tak, že bude funkční, že bude fakt splňovat veškeré kritéria dnešních požadavků jako technicko-technologických, nebo jestli z toho necháme jako spíš jako charakter biotopu, který tady je. Jak jste říkali, ten altán, tak to jako se o tom můžeme hodně bavit, jestli ten altán je dobrý nebo špatný. Jo, tady by se dal natáčet jako film z roku 1970 a nikdo by ani nemrknul. Altány se posunuly výrazně, obytnost parku se posunula výrazně, mobiliáře se posunuly, vybavenost, jo. A když by, já jsem tak jako přemýšlel, když jste jako proti kavárně v parku, tak když jsem si vzal 5 parků, kde jsme udělali kavárny a byl proti ním obrovská nevole, tak dneska ty kavárny jsou jeden, když uděláte anketu, Litoměřice, Brno, Havlíčkův Brod, tak ta kavárna je tam zásadní věc, co prvně řeknou, co je tam dobrý v tom parku, kavárna. Je tam dobrý záchod, je tam výborná obsluha, je to mikrokavárna, která může být sestavena v podstatě, když byste byli někde v Brně, Björnsonův sad nebo Mendlovo náměstí, tak jsou to kontejnery. Od vás kousek tady za kopcem, jako od pana Martince z Komy, z Vizovic, úžasný kontejnery, daleko lepší, jak dělá třeba... Tam tím kopcem. Jo, za tam tím kopcem. Takže Martinec dělá úplně skvělý, světově konkurenceschopný, úžasný a udělá vám kavárnu, udělá vám záchody a je to skvělý a máte tam 3 objekty a park je narvaný lidma, ptejte se těch mladých, jako chcete kavárnu v parku, proč se ptáš, vole, jasný, ne, vidíš, ne? Kdo bude provozovat tu kavárnu? Už se přihlásila jedna firma.
U nás třeba, víte, co je zajímavé, že když ten Björnsonův sádek... My jsme mysleli, že nikdo se o to nepřihlásí a na základě té diskuze, která byla v novinách, tak už se ozvali, že když to budeme dělat, tak ať je oslovíme. Já jsem tam měl minulý týden v Brně, v tom Björnsonově sadu, magistrát města jako odbor životního prostředí pořádá pro DAF, pro občany, vždycky takovou procházku, že každý park, jsou vybraných vždycky 5 parků a v každém parku se jim věnují půl až hodinu. A byli jsme v tom Björnsonově sadu a tam to začali, ty 3 kontejnery, které tam jsou, tak začali provozovat 2 holčičky, které byly PhD na právnické fakultě, která je vedle. Nastavili tak vysoko laťku z hlediska jako konkurenceschopnosti, že ten park je plný lidí a říkali jsme, studenti tam budou, důchodci tam venčí psí, to nebude dělat dohromady. Dneska, když do toho parku přijde, tak máte pocit jako naprosto fungující harmonické polohy, kde si všichni najednou jsou v pohodě. Fakt jako, to jsou moje zkušenosti, možná ve Vsetíně to funguje jinak, ale věřím tomu, že dobrá kavárna v parku jako cíl cesty, že jdu do parku a když se mě bude chtít teďka na záchod, povalím tam do těch záchodů spoplatněných někam, kde budu tam 2 hodiny strkat 10 korun, která mě bude vypadávat jako druhou stranou, až to nakonec udělám někde vepřu. Když chcete mi říct, jako, že tu někdo bude mít soukromou kavárnu a nechat to otevřené záchody pro celou spektrum? No to je jasný. Ano. No. To, ne, to je na to zapomeňte. Ale zapomeňte, pane, to je podmínka provozu ve všech kavárnách. Litoměřice, to je podmínka ve velkých městech taky a berou za to peníze ty kavárny a hospody a všude. Nepustí tam lidi z ulice. Protože to proč? Hygiena a údržba, někdo se o tom musí starat. Na Revolučních Praze, tak tomu rozumím, ale když to je kavárna v parku, třeba ten Björnsonův sad je normální kavárna, chlapi, babi, bezbariérová, perfektně udělaná. Dobře, tak třeba bezdomovci, kde nemají kde dělat svoji hygienu, tak si myslíte, že vám přijdou do kavárny, slušně se tam vymočí, vykálej, umíjou si ruky, všechno, opláchnou si tam boty po případě, protože budou rádi, že mají přístup k vodě, k teplé vodě. Bezdomovci jsou na Vsetíně jeden velký problém a nikdo to taky neřeší. Pane staro, to neumlčujte mě. Bezdomovci jsou jeden velký problém a nikdo to neřeší. Vy jste mluvčí za všechny? Nejsem. No tak, už jste řekl svoje, to stačí. Ale vy to říkáte 5krát. Já jsem to řekl poprvé, ale lidi vám to píšou. Jo, ale jenom si mě poslechněte, mě to nevadí. A jenom jsem tady chtěl říct, že na Moravském náměstí, kde se taky umístila kavárna do parku, na úkor možná i nějakých travnatých ploch, tak se ty záchody využil, protože kde jinde v centru jít. Ale Moravský náměstí typicky... Mimochodem ve Zlíně to máme taky otevřené. A ve Zlíně to taky. To spoplatněný, funguje to. Promiňte, chápu, že máte špatné zkušenosti, ale funguje i jiná varianta. To znamená, že ty záchody jsou opravdu otevřené a stará se o to provozovatel té kavárny. To je zajímavá úvaha. Teď se bavíme o té kavárně. Je to hodně subjektivní, tak je otázka, jak je to nastavené, jako co se týče hygieny a té úrovně. A ještě víte co, ještě to je jako vás vezme pan starosta k Albertu, tam jsou bezdomovci, podívejte se na hygienu. Nasrané pod mostem, parkoviště, tam obchody, tam děcka tam chodí s maminkama a nikdo to neřeší. Furt se to píše na městské stránky a nikdo to neřeší. A tady budou chodit bezdomovci zadarmo na záchod, už to vidí. Víte, co začali dělat v Pardubicích, jako, kde máme Bubeníkovy sady, dělali jsme tam asi 3 parky a byl problém s bezdomovcema. A natvrdo jim začali brát alkohol, přijela městská policie, vzala jim alkohol, o 200 metrů prostě jim ho přestala brát. Automaticky se odstěhovali. V Brně... No udělala se zóna, takzvaně schválená, že tady bude bez alkoholu. A v Brně, když jsem to říkal na magistrátu, že to takhle funguje v parkovicích... Kolem parkovišť, kolem hříž dětských. Tak v Brně to chtěli udělat jako na tom Mendově náměstí, kde jsou záchody zdarma a ti bezdomovci je stejně nevyužívají. Stejně tam nechodí, stejně močí na lavičky. Teď, když se bavíte s městskou policií, tak nikdo vám toho bezdomáče do toho auta nevezme, protože on říká, my to auto pak čistíme 14 dní a oni to udělají úmyslně. Takže a je zajímavý, že vedle, jak byla vlněná, velký prostor, který se teďka bude opravovat, tak oni tam bydleli, jako jo, tam měli ty svoje ubytování. Zmizelo to, je z toho zařízení staveniště a jsou pryč. A není ani jeden na Mendlově náměstí, je to v pohodě. V Praze, v parku na Lanové, dostali jsme od nich, psali nám tam, jak jsme prostě jako brutální a jak jsme jim zebrali jediné místo, kde můžou v Praze být a tak dál. Tak tam si s nima nevěděla rady městská policie a vyřešili to všechno pražské matky. A vyřešili to tak úžasně, že když 15 bab jako ostrejch jim jde a říká, vypadni, tady nebudeš močit, tady mám děcka, vypadni, zbal se a běž do prdele, tak těm lidem to bylo tak nepříjemné, že odešli.
Jo, a ty bezdomovci jsou, prostě jsou všude, že jo, dvakrát podepíšete blbě smlouvu a jste tam taky, takže ono je to někdy složitý, ale nicméně, jenom abych se vrátil k té kavárně zpátky, tak ten princip toho, že do toho parku dáváte aktivitu tohoto typu, klidného typu, že se tam zastavím, jdu tam na záchod a je zcela běžný, že ta provoz té kavárny je současně provoz těch záchodů. A není to spoplatněný nikde. Je to normálně, jako kdo tady je v tom parku, tak to má možnost využít. Takže to je moje zkušenost, samozřejmě je subjektivní, z asi 8 parků, kde máme kavárnu. A v každém tom parku ta kavárna tomu dostala, jako tomu dala takovou jako vyšší nadstavbu. Je tam altán, je tam hudební altán, je tam elektrický připojení dobrý, může tam být od folkové, od čtení, od všeho. To se děje v tom Björnsonově sadu, kde ty holky si to vzali a pořádají tam drobný kulturní akce, harmonický pro ten velikost toho parku. Takže vůbec bych být váma neměl o principu kavárny jako problém, ale přemýšlel bych o tom, co by to mohlo být za problém, o který já třeba netuším v souvislosti s Vsetínem. Jinak, co tady říkal Pavel, je autor parku, velmi povedenýho parku, který byl na základě velké architektonické soutěže, dělal ho s naším ateliérem, tehdy s kolegou Vaškem Babkou, a jsou to Komenského sady ve Zlíně. Když byste byli v parku před 10 lety v Komenského sadech, tak se bojíte projít večer, protože park byl naprosto šílený. Jo? Dneska je to absolutní pecka, jsou tam kavárny, je tam obrovský dětský hřiště, je tam krásná okružní cesta a park funguje a najednou je taková jako pohoda. Všichni jsou v pohodě, nikdo není napnutý, nikdo není problémový a park funguje. Takže to je jeho záležitost a myslím, že to byl takový ten impuls, jako proč byl oslovený, protože do Zlína na to máte, co by kamenem dohodil. A je to taková jako záležitost, kde můžete kopírovat, kde můžete pozorovat, kde můžete zjišťovat, proč to funguje. A když jste byli fakt v těch Komenských osadech před 10 roky, v roce 2010 nebo 2005, tak to byl strašný park, kde bylo fakt jako líto projít. A je tam spousta stromů, krásný, všechno v pohodě, je to uprostřed města, je to napojený na epicentrum, na obchody, na všechno. A dneska je park, stačilo jenom zrušit jednu komunikaci, tu zobytnit, natáhat tam zahrádky a dneska jste prostě ve špičkovém parku vyššího standardu evropského, ne našeho, ale evropského, Komenského sadu. Že se jako zrušit komunikaci, jenže tady se ty příjezdové cesty, tady se zruší trávník. Jasně, ale já říkám, tam byla komunikace takovýhleho typu, tam jezdili normálně auta, to byla městská třída. To jako se tady nebude jako opravdu dělat cesta. Já se snažím pořád jako něco říct od začátku. Prostě já si myslím, Martina Vévodová, Vojtu, zemědělský inženýr, patrovník města. Já vidím prostě dva problémy. První je, že neproběhla dřívější diskuze o prioritách. Takže řešíme, jestli toto je, ten park je priorita, která se má řešit. A druhý problém a velký problém vidím v tom problému té zeleně na Vsetíně, protože kdyby se všude jinde obnovovala anebo předcházelo obnovení zeleně, tak si myslím, že se tady nevede tato diskuze o vaší studii. Takže ta diskuze je proto, že se snažíme uchránit každý centimetr zeleného a bojíme se, že ta kavárna to ohrozí. To, že jestli je kavárna dobrá, špatná, dobře udělaná, o tom tady diskutujeme a já vám věřím, že určitě umíte udělat dobrou kavárnu a fungující kavárnu. Ale prostě jde o to zelené fungování v Vsetíně. Určitě. Jo, OK, v pohodě. To bylo velmi kultivovaně řečeno a je to hozená rukavice, jako ten princip, jakési vývojové nebo jakési struktury a nějaké hierarchie je jasné. Jo? To je otázka si říct, co je priorita, když se sází stromy, aby se ty stromy vysadily. A teďka není jenom o to vysadit strom, ale udržovat ten strom. Jo? Když byl Hřib v Praze primátorem, tak jsme spolu vedli těžké diskuze na to, že vysází za svoje volební období 1 000 000 stromů. Jo? Já jsem říkal, 2 000 000 ti zahynou, kamaráde, tady, protože se o to nestaráte. Ani jeden strom není dobře zavlažovaný, ani jeden strom není dobře vysazený, je to katastrofa. Takže ty dřeviny jsou jako jistý politický rukojmí,
A když vidíte, jako, co by všechno mělo být, že dám 10 000 za strom, ale dám 30 000 za první dva roky na jeho údržbu, abych ho nějak jako, nejenom, že ho vysadím a dobře vysadím, dneska máte strukturální substráty, posunulo se to strašně, jako, jo, že bývá to už jako přímo, jako, že už to máte, jako, už to ty úřady mají přímo, jako, že už to je podmínka té realizace, už to má nějakou logiku, že ten strom tam není vysazený do kubikové díry, jílový dne, kde prostě za 3 roky umře. Máme macešky na smetánce, místo strom. Ale to je, víte co, to je zase, ale to si myslím, že je zásadní věc, ale v tom parku, pro ten park, jako, my tady řešíme park, já vám nevyřeším asi princip koncepce zeleně Vsetína, byť to je určitě zajímavý úkol, jako, ale... To chápu, že vyřešíte studii. My řešíme studii parku. Ale já jsem chtěla, aby to zaznělo. Určitě, tak je to dobrý, pan starosta to určitě vnímal, jako, že to zaznělo. Tady ohledně toho rybníku, tady je to já vlastně taky gejzy, ale už to tak, že vodu dolů, nebylo by možné s tím udělat ten gejzy trošku lepší. Jako víte co, ta voda mezi náma je zcela samostatná věc a my když jsme tu vodu navrhovali, tak jsme řekli, že tady bude půlka, že bude biotop, že tam budou kačeny, že to bude divoký, že to bude prostě takový jako v podstatě velmi podobný k tomu, co tam je a půlka bude trošku jako lepší kultivovaná plocha volnější. Jako její napájení, odvod vody, sběr vody, technologie té vody, to je další stupeň, když se domluvíme. Za nás je to neprozkoumaná věc, nemyslím si, že bude úplně levná, ale neděláme to na 5 let. Jo? Je to, když se do tohoto hrábne, do toho rybníčku, tak je to záležitost jako docela zásadní. Bavili jsme se o tom, bavili jsme se o technologiích, o možnostech, o využití Bečvy, o prostě o tom, jak s tou vodou hospodařit, aby to bylo co nejméně jako energeticky náročný. A ještě to zapadalo. A když se podíváte potom na ten, a to už jsou takové věci, samozřejmě my máme nevýhodu, že když elektrikář něco dělá a zhoří mu elektromotor, tak je to blbě. A je to zásadní. A když architekt udělá něco blbě, tak je to vždycky subjektivní. Takže buď to, když to je hezký, tak je to i pro mnoho lidí jako škaredý a pro mnoho kolegů to může být subjektivní. Když se podíváte na ten chaotický tvar, tak to každému, kdo má trošku estetické cítění, tak to trhá žíly, totálně. Jo? No vidíte, a to je subjektivní. No vidíte, a to je to. A to je to subjektivní. A to je to subjektivní. A my vám to uděláme stejně, akorát, že jim tady nabídneme daleko větší plochu. Daleko větší plochu na hraně. A tady to, co tady teď je větší, tak to bude kde, to tady nikde nevidí. To tady asi v trojnásobné velikosti je to tady. Je to tady. Ale tam je to ještě na trávy. Ty děcka si tam hrajou na té trávě, taky jako... No ty děcka si můžou hrát. Ty ty depresivní kameny a tady tohleto. To příště je strašně. To jsou 70. roky a to se nedá jako... Nejde jako... Přes ten rybník má vést nějaká betonová cesta. Mohl byste mi ukázat, které místo? Lávka. Kde je lávka? Tady. No, Zendo, když si dovolíš... Tak to není to, tak tady skandul. To není valašské. Tady je zásadní jedna komunikační stopa, která ten park jako do něho vcházím i pomocí té lávky. Je to na úkor této lávky, která tady je. Protože bude hezčí daleko. A proč je beton hezčí? Je tak to může být dřevěná třeba. Může být tady dřevěná. Taková jaká krásný. Může být samozřejmě dřevěná. Beton je krásný. To je váš názor. Protože bychom se o dřevo museli starat. No a to se nestaráme tady na Vsetíně. Ale staráte se. Nestaráme. Ale jak to vidím, jak to má být velké? Víš to vidím, že se staráte. Jak to má být široké? Projede auto. A na co to je? Běžte se podívat tady, jak ten most vypadá. A to mají projíždět auta. A co chcete říct, že o ten beton se musíte starat? No o beton se nemusím tolik starat, nebo že? Tak to všechno zabetonujeme, ať se o nic nemusíme starat, no. A proč?
proč ne? No, ale proč aby tam mohla být sanitka třeba. Proč? Když by se něco stalo, když by se něco stalo na tom parku. Ale ono se normálně jede potom na tu od Marka. To už máme vyzkoušený. A když pojede odsud, tak možná 5 minut je pozdě. Ale proč se vás nemocnice z té strany, proč by jel s tadyma? Tady je úplně zbytečný. Tam jsou jenom hasiči navíc. Tam můžou jenom hasiči, tam se nemůže vyjet normálně. Ale proč? Protože ten park má několik hektarů. Zdá se vám rozumné betonovou cestou jet do parku? Zdá se mi to rozumné. Je to teda jako postrádá smysl. V mnohých případech by to zdá velmi rozumné. Mně se to zdá, že to postrádá smysl. A toto, tato lávka se vám zdá, že je jako dobrá třeba? Měřítkově, tím, že je natočená mimo osu. A tady to je co? To bude nevadí nám beton, tam nebude jediná bránka. To je, no třeba ne. Že by tam nebylo dopravní obsluhy. Tak může tam být, a proč by tam nebylo? Aby tam padali lidi a mohli tu jezdit ty sanitky. Proč byste tak nažhavení všichni? Nejsme staří lidi, obedli jich na vozíčku, zamotá se jim hlava, opřou se o moc. Když se jim zamotá hlava, spadnou dolů. Je to vymyšlené. Se na tom nepochopíme, Leo. Vy to berete z architektonického hlediska, ale berte to vždycky. Pod tou lávkou je voda 20 cm a pak to jde dál a tu vodu máte 30, třeba 3 metry od toho. Jo, tak spadnu na to dole na to 20 cm. Jo, 20 cm, v pohodě. A tam si neudělám. A proč byste tam padali? Byli jste někdy v Barceloně se podívat? Byli jste v Barceloně, ještě se podívat? Já nechci mít vymáchané dítě pod, v 20 cm. No tak dobře, tak, jako, tak tam může být jako kolem toho zábradlí, proč ne? No tak... Jo? Já si tady v klidu sednu do kavárny a teďka budu pozorovat, jak mě tam bude. Můžu se ještě zeptat tady na ty duby, jako když se odborím přes stromy, když se to bude hloubit na hloubku metr a půl, jestli ty kořeny jako nebudou... Tady ty duby, tady když se všímáte, tak tady je rostlej terén, tady se nic nehloubí. Co se dělá, tak je hrana tady a u té cesty, ale tady u těch dubů ty jsou posvátný a ten terén, co tady máte k tomu, tak ten v podstatě zůstává jak je. Já nevím, ale tam v té studii je, že to bude mít hloubku metra. No a v metra půl může být hloubka třeba tady, jo, to my vůbec nevíme. Myslíte, že víme, jako, jaká bude, kde bude jaká hloubka? Ne, víte co, Zdoň, já bych rád dokončil. Popojdeme. Mě zajímá ta lávka tady, ta betonová, taky, protože já to dělám tak, že když něco děláme, tak první necháme architektům, při každé realizaci dáme nějaký úkol a necháme jim nějakou volnou ruku. Já se spolu s vámi domnívám, a jde o to, aby i mě, i vám to vyvrátili, že to zásobování té případné kavárny Tama by nám úplně stačilo a že pokud samozřejmě je to architektonické hledisko, je to jiné, ale já si myslím, že pro nějaké zásobování a nějakou komunikaci ta betonová lávka nemusí být. Jo, my jsme... Nemusí. Nejde o zásobování určitě. Ale jestli to máte nějaký... Ta sanitka sem dojede. Ne, ona dojede i tou druhou stranou. No, nebo. Ta únosnost tam může být jako 5000. To je k diskuzi, jako chodníku, absolutně. Ale druhá věc je zase, že když vy navrhujete nějaké prvky, tak to má nějaké spojení s tou celkovou architekturou. A to je věc, kterou já teďka mluvím jenom o té funkčnosti. Jako, že já sám, když jsme to dostali, tak jsem váhal a říkám, proč. Víte, jenom pro vás, co jste mě neslyšeli, My jsme se tady koupali a hlavně, když jsem byl malý, tak jsme byli tady u té řeky. A když jsem se stal starostou, tak jsme tady udělali, toto tady nebylo. Tak my jsme tady udělali tento mostek a pro tažení měl to být takový biotop. Pak se zjistilo, že nám ta voda utíká, ono utěsnit to není tak jednoduché, nešlo to jílem a tak dále, teď je tam nějaká folie, už je taky 20 let. A pravdou je, že tak, jak se to udělalo, tak je obava, aby to nezačalo zase pídit a zase by jsme s tím něco museli dělat. Takže proto jsme řekli, když už se do toho hrábne, tak se musí dělat nahotovo. To znamená, aby to utěsnění a tak dále a ten biotop, aby fungoval. A co se týká toho, no a teď to bylo to zadání, takže to oni zpracovali. A já jenom, jak si diskutuju taky a s tím jsem tady s mnohými zajedno,
že pořád nevím, proč ta betonová lávka tady má být. Jako i kdyby byla dřevěná, jo, ale že proč ta únosnost, proč by to mělo být tak, když bychom to obsloužili jenom tamtou jednou cestou, která je vzadu. My po ní teda mimo jiné jezdíme. Pokud bychom se podívali na ten plán, tak trošičku ta odpověď tady je zakotovaná. Čili jsme předpokládali, že tady jako ta komunikace, ta případná vozidlová končí. Ještě když tady budou, dejme tomu nějaké oblíbené akce, které tady bývají a chce se obnovit vlastně nebo pokračovat v té tradici těch hudebních akcí, tak se předpokládá, že tady bude nějaká kumulace lidí. Čili ten rychlý i bezpečnostní přístup, příjezd tady do těch prostorů je tady jediný možný. Mm-hmm. Tady bychom zase jeli po nějakých travnatých plochách, prší a tak dále, nepřístupný, jo? Takže jsme se chtěli do těchto těch ploch, které jsou, které předpokládá největší kumulaci lidí, abychom se tady v případě nutnosti dostali. Tak nejbližší cesta je sama, je tam jednosměrná ulice přímo napojená. Ne, pardon, to už bylo řečeno, to už jsme řekli. Dostane samozřejmě. My už jsme o tom mluvili, to už jsme o tom mluvili. Teď se odpovídá na jinou věc. On musí o tom mluvili, ale máte udělaný příjezd do 300 metrů. Jak chcete, aby se tady sanitka otočena pol minutu, dva metry? To nejde. Nicméně velké akce. Takže pokud by se tady někdo měl dostat, tak mluví o tom, že jsou tady má cestu pro sanitky. Velká akce. Bylo nám řečeno, že tento prostor je oblíbený na, dejme tomu, jakékoliv akce. Tetinský krpec nebo... Ještě tam bude stát kavárna, takže toho prostoru na velkou akci tam bude. Kolik lidí jste dostali? Ten prostor je větší tady, než je v současný. Podívejte se. Ten prostor je větší. Jo, dostáváte se. Ten matový prostor je větší, samozřejmě, že tady tento a kumuluje v sobě, pardon, kumuluje v sobě kavárnu, přístup k dětskému hřišti, k vodě, k altánu, do té pobytové louky, je to prostě velice důležité. Ale jste vznikla jeden velký amfiteátr, ale dvě menší stage, protože je tam kavárna do toho prostoru, takže si myslím, že je zbytečné rozšířovat tam které prostoru. Které dvě stage, myslíte? Podíjak. No, tady máte no, to jsou místa, stage a tady potenciální místa, kde by mohly být. Ale není jo, jenom proto, aby se tam dobře rozpěli. Díky té kavárně není možno udělat jeden velký amfiteátr, protože někdo říkal, že v Setinu prý chybí velký amfiteátr. Tak tady zase jako jiný názor, jako vy to chcete zmenšovat, teďka zase zvětšovat. Ne, ne, ale tak si říkám, proč to tady tak rozšiřovat, když to stejně nic neřeší, když je tam ta kavárna. No, pak teď se říkalo, že byste potřebovali prostor pro větší. Ne, to není můj názor. Já jsem říkala, že někteří v Setiňáci že vám chybí, tak že to chybí, ale kvůli kavárně tu jeden velký prostor pro nějaký amfiteátr není, protože je tam kavárna. Takže byste přivítali ještě velký, větší prostor? Ne, uděláte velký plac a do prostředního vrazíte kavárnu, takže pro ty akce to nemá efekt. Možná opačně, naopak, že ten naopak, altán... ta kavárna je součástí toho, to je naopak. Pojďte, dobře, pojďte to k altánu. Pojďme teda k altánu. Můžete ještě prosím vás, pojďme k altánu. Ještě prosím vás, ten biotop tady, jak jste říkali, přírodní biotop. Pro, jak vysvětlíte obožívaníkům, že, jako, že mají být jenom tady a když třeba ty žáby potom, no, když budou chtít vylézt, vylíhla žáby, jako tak, že tady prostě tady to nebude. Že tam nemůže, ne, nebude. No, já nevím, jak, jako, když tam bude potom metr a půl hloubka, jako jak to... Ale vy to mě říkáte. Já mi jedno. Tak, nejme. Prosím, pojďme dál. Já to neříkám. Nevkládejte mi do už to, co jsem na těch prosím. Tak mi přijde, že jste se to tak nenavrhli, kdybyste pozvali v potaz. Prosím? Teďko bude na cipu, co jste dopravovali, co dělala Českou. Co jsme jako, jasně, to jde o takovou jako hierarchii, jako něco jako by na spůr a něco může být pomíjivý. Je to tam, to, když tu tabeli může to být z různých materiálů, pochopitelně, a tak je na to má svůj názor. No, tak... No, já nevím, jestli se to dá vůbec odprezentovat, protože takhle ukazujeme prstem a nevíme, kde to končí. Zkrátka, ideálně se podívat na ty plány. Ale dovolením, mladý, děkuji, ale taky nevím, v jaké kvalitě ten mladý je udělaný. Takže pro ten mladý je opravdu jako velice důležité, aby byl dobře založený, aby ta voda, která... aby se to všechno vsáklo, aby to nenarazilo na jílovité podloží, aby se ta voda dlouhodobě nezdržovala a začne to cvičit, začne se to vlastně ucpávat vlastně a ta voda se postupně... No tak tady, pardon, tady mladý je, pane architekte, tady je udělaný část toho mlatu a ten mlat tady stál víc než ten klinger.
Je to možné? To oni tam sypou snad 7 vrstev různých drcených cihel, vápník a já nevím co. Máte pravdu. A ten klinger, který jsme okopírovali z našeho partnerského města z Medlingu, tam jsme ten nápad přivezli, tak to stálo skoro víc ten mlad než to. No já bych, jasně, že můžete najít argumenty, můžete najít argumenty. A právě to by mělo být dobré. Tak a teď to bude tady všude. Ale v Litom... Že ten mlad je daleko příznivější, je vstřícnější, je přátelštější, vyžaduje větší údržbu než tady tohle se určitě. A to je jeho charakteristika. Takhle to je, když jdete k nějakému třeba zámku, jdete po mlatu a je vám to příjemné, trošku se to šoupe, dělá to bordel, je to dobrý, ale pořád se tam vrací, chcete tam. Nevíte, proč jsem to taky, já jsem taky byl pro mlad, jsem tam. Koupíte dobrou dlažbu a vidíte, že jako dlažba je jako nová, ale prostě určitě vidíte nějaký defekt, že se to propadá. Ten mlad stejně tak, ten mlad se opravdu dobře dalo, to je skutečnost, ale prostě se to nevíte. Tak, pojďme teď k tomuto prostoru. Já nevím, tady zazněla otázky, proč ta kavárna doprostřed vlastně, nebo respektive... Tady mezi těchto plochách, proč vlastně rozděluje tu mlatovou plochu právě proto, aby ji rozdělovala, protože to je ta konfrontace, která je právě pro tu kavárnu si myslíme jako dobrá, protože předpokládám, že by se tady mohlo hodně chodit, že by to mohlo být skutečně oblíbené. A když jsme porovnávali tyhle ty plochy, tak jsme vycházeli z těch ploch stávajících a ty jsou nahrazeny tou volnou plochou, tedy, která tady je. A mezi nebo respektive na platformě toho matu jsou stromy stávající, čili předpokládám, že to může koexistovat jako stromy, mlad, lidi, plavíčky, pohyb, naprosto jako pohyb. No a to hřiště? A to hřiště máme situováno tamhle v té okrajové části a myslíme si, že je to takhle jako roztaženo, to vidíte, tohle to je ta původní ta pyramida, kterou tam necháváme a opravdu jsme byli jako více mě zděšení. Chápu, že tohle to je design fakt těch 70. 80. let a tehdy byl velmi preferovaný, takové brutalistní materiály, nemáme proti tomu vůbec nic naopak, ale myslíme si, že by, to, že by si to zasloužil vlídnější přístup pro děti. Jako na tenhle strom, který bude zabetonovat, jak to má přijít, tu stranu a tu... No, on by to vysvětlil určitě lépe, ale máme příklady, máme jich realizovaných mnoho, že prostě je to žije to spolu. Jako. Čili to není zabetonované až k tomu, že i to studie, je to měřítko, z které to nejde vyčíst. Kdybychom tady dali, dejme tomu v průměru 3 metry nějaký distanc, tak to tam ani není vidět. Jo? Čili jako, dejte tomu čas, to je opravdu první studie. A my nemůžeme tyhle detaily teď nyní zpracovat. Já jsem si to totiž počítala a ona by, takže zpevněná plocha tady v parku by se měla zvětšit o 90%, zhruba. Jestli dovolíte, zkusme počítat 90%. My máme v současné době 5000 metrů zpevněných ploch zde a my navrhujeme 6500, včetně této lávky, čili počítejte si, kolik to je. Ano, ano, to je všechny mlaté. Zpevněné plochy nemlatové jsou 3,7 a mlatové jsou 2,7. Či dohromady 6,5 a my máme v současné době 5000. Čili to je 20% nárůst. Ne 90. Vidíte? No to vidíte. A to někdo počítá špatně, máte si já, nebo vy máte špatnou kalkulačku, ale myslím, že to máme správně. Ne, ale to je problém, že oni to počítali z těch kruhu a koleček, které vy jste tam dali, aby byly vidět. Jako aby bylo vidět, že to je ono, ale to tak není. No tak asi, no tak protože to je celé blbě. Tak z něčeho jste to... Tady je to, ne, podívejte, ta diskuze jako je úplně nesmyslná, když architekt řekl, že tady tolik napočítal, no tak já si myslím, že to je základní věc, že oni se pod toho podepíšou, že? A teď tady někdo řekne, že to není pravda, no tak si to s něma, my to s nimi, my prověříme, jestli se to spočítá znovu, ale snad, že by neuměli počítat oni, když to dělají a oni potom budou vyčíslovat, kolik toho udělají a z jakou cenu za to asi budeme dělat.
a že by nám dali cenu, která je daleko menší, když by jsme dělali o tolik víc. Já jsem spočítala, má se rozšířit i tam ta cesta. Paní, ale to je úplně nesmyslná diskuze. Oni to spočítali a řekli, kolik tady toho je a kolik toho navrhují. A oni navrhují něco zrušit a něco udělat. Takže ten rozdíl, to není o diskuzi, to je o počítání. Takže to tady ne... Ten nárost těch ploch tady není takový skutečně, jak říkáte, věřte mi. Ale respektuju to, že... Jako 90% z 5 000 je 9 500, by tady bylo ploch, a oni říkají, že to je 6,5. Takže tak nárost je 20%. Nárost je 20%. Ano, je. To, ale tak to, jako věřte jim, jako já si myslím, že co se týče počítání a měření, to asi mají jako zvládnutý. Jako, to zase... Vím, že mají programy na to, které já nemám. Já bych měl jeden dotaz na pana starostu. Pardon, no. Já se omlouvám, vy jste tam chtěl už mluvit. Já tady chodím 3 roky přes malou vnučku, každou neděli. Vás jsem tu neviděl, páni jsou odinut. Víte, koho tady potkáte? No vás, když tu chodíte. Tady, kdo to má nejblíž? Do parku na náměstí. Kdo tam vysedává? Kdo má čas na to? Postavte jim kavárnu, ať mají příjemné prostředí. Chodím tady taky každý den, potkávám tady ty černé, chodí tady důchodci, chodí tady matky s dětma. Ale vlastně, jak to tady uděláme veřejné, tak vlastně to už pro důchodce ani velice nebude. Ale tak veřejné to už, je. Už tady nebude ten klid, skončí to tady. Mrzí mě to, strašně mě to mrzí, co tady chcete udělat, opravdu. Chcete říct, že když jakýkoliv prostor, nemusí to být tenhle, jakýkoliv prostor nějakým způsobem dobré snaze zkultivujete, že to sociálně jako úplně změníte a že se do těch kultivovaných prostor dostanou právě lidé si bohužel nižší sociální vrstvy. To ona neříká. Problém je v tom, že já když kultivuju, to je druhá věc, já kultivuju nějaký prostor, který se někde nachází. A je jasné, že v podstatě tento prostor je velice přístupný tam těm lidem, ty to je prostě tady kousíček. Je, prostě, je potřeba, já jsou pro, aby prostor byl pěkný, že to má mít nějaké, že to má mít nějaký budoucnost za 100 let, aby se ti, co po nás přijdou, ty jo, po mě dobrý staré, když se udělali tady nějaký kuch. Ale z druhé strany, tak když něco dělám, tak si musím i uvědomit, v jaké sociální okruhu se tento problém nachází. Takže já, když jsem slyšel, že tady by mohlo být i brouzdaliště, jo, tak jako, já už to vidím. Že, ano, kdo tady bude? Jako je to úplně jasný prostě. Kdo bude brouzdat? Žádný, jako tak, jak tady máte komunitní stand, že tady budou scházet, kdo se tady bude scházet? Tady, radši půjdou kamkoliv jinde, než tady, do toho parku. To je prostě fakt. Protože pak by se museli posílit městskou policii. Ne, já vám věřím, ale ne, to je jinak. Když člověk... Ne, víte to... Ale to není proti architektům. Ano, ale pochopte, že ta situace je taková, že když přijde někdo do parku a nedělá žádný binec a přijde tam s dětmi s jedním nebo pěti, ale ty děti ho odvíjí dřvou a tak dále, rozvalují se to, protože nechodí do práce mnozí, ale jakým právem je z toho parku, když nedělají nic špatně, vyhodíte. To prostě všichni chápete, že to není tak úplně jednoduché. Není. A dokonce si já osobně myslím, že by to bylo nesprávné říkat, ty se mně nelíbíš, ty se mně líbíš a tak dále a budeš tady. Jo. Faktem je, že částečně se tomu dá zabránit, myslím, těm krabičákům a tomu, že se prostě tady určí zóna, to je vyhláška, prostě kde se nesmí alkohol konzumovat a tak dále, na to zákon existuje. Ale zákon na to, že oni tady nesmí chodit, jako ano, je to pravda, že když jsem nastoupil, tak jsem tam musel párkrát teďka toto léto zajít, no ale když jsem tam zašel a vysvětlili jsme si, že prostě to musí být jinak to chování, tak se významně zlepšilo. Dokonce na 11.26, kde si stěžovali před 2 měsíci v tom horku, co tam dělají,
tak už je klid, ale fakt je, že oni vyžadují zvýšenou péči a dál to nebudu prostě rozvádět, ale není v silách města a nikoho, aby řekl, ty tady bydleš budeš, ty tu nebudeš a tak dále. Ale v silách města je zabránit tomu, aby se tady páchali nějaké. Říkáte tady, že se to dá udělat tak, že tady bude jako nealkoholická zvona a kavárna. Já vím, já jsem byl v Brně, v těch parcích, tam ať je to jako u toho vodotrysku velkého, ať je to tam v těch Moravské náměstí, nebo tam v tom parku, co jste vyříkali, tak tam je kavárna a tam si můžete dát sklidně 2 deci, popijte a potom ta kavárna, tam přijde student, posadit, jako proč jdu do kavárny, ano, na vypití si kávy, dobře, a když si přijdu do kavárny, chci si posedět, tak co si chci udělat, kavárně si dám skleničku vínka, podívám se, poslechnu si, a když tady z toho udělám, jako, že se tady nebude pít. Ale ne, to je v pořádku, pít se bude moc na kavárně a na té terase, to je úplně přirozené, tak to je v tam si s klidem v té kavárně, tam si přijdem v té kavárně, s klidem koupím víno, 2 deci vínka a sednu si tam na Moraváku úplně od té kavárny, takže si sednu na lavičku, popím, dopil jsem víno, zajdu si do té kavárny, dám si, doliju si skleničku a tím pádem, ale ti lidi, proto tam ti lidi chodí. Prostě my navrhujeme kolem vsetinských kaváren udělat zelené zóny. Kaverna je právě funkce, která zvyšuje bezpečnost a kontrolu toho místa, protože je tam nějaký provozovatel, který když tam bude mít lidi, kteří se chovají jako nepříslušně, tak nedovolí, aby tam byli, bude volat policii, bude jim domlouvat a taky to vytváří to, že pořád tam někdo je. Pořád tam někdo je, jsme v blízkosti dětského hřiště, bude mít kontrolu, ten prostor bude neustále kontrolovat někým, komu záleží na tom prostoru, nebude to policie, vytváří to nějakou takovou jako komunitu vlastně už. Já souhlasím s váma, já jenom reaguju na to, že pan starosta říkal, že tady uděláme zákaz jako pití konzumace alkoholu, ale potom ta kavárna je tu potom. Já vím, pane, ale jako my hledáme řešení. Podívejte se na ty záchody, které se udělaly. Tak já jsem viděl, mě tam zavolali, tak to jsem neviděl nikde. Prostě on tam někdo hodil 10 korun, spalo jich tam já nevím kolik, hrůza, nebudu to líčit, jako, jak to vypadá. A teď si vemte, že to má někdo jít uklízet. A najděte tady dneska takového člověka, dřív prostě to bylo, dneska na tuto práci někoho najít. Takže on to je, ty nehlídané prostory jsou problém. Jakmile je ten prostor součástí nějaké... Ale jak to bude řešené? Ale v noci nikdo nebude hlídat. Myslím, teď mluvím o tom sociálním zařízení. Když je to součástí té kavárny, kterou oni uhlí, tak se podle toho... A v noci je to zavřené včera. A můžu se ale vemte si náměstí Svobody, jo? Tam je to kousek od městského úřadu, kousek od městské policie a to je tam se večer bojíte. Místo, tam jako večer děcka to obcházejí, mládež, si tam někde běžte večer podívat, běžte okolo smesky. Ale zase tak, chcete říct, že vsetín tak strašné, to není. Chcete říct, že vsetín nikdy nepřipustí, ale chodím, aby se v parku změnil ten režim. Ale já tam mám strach. Jako jenom proto, že já tam fakt mám strach. Ale jenom park nám bylo řečeno, aby se zvýšila bezpečnost. Tak vlastně je to bezpečnost, není to bezpečnost, je bezpečnost kvůli tomu, že jsou tady keře, není to kvůli tomu bezpečnost, takže tady spíš jde úplně jako ten začátek. Bylo mimo jiné myšleno to, že pokud tady bude kumulace těch funkcí, o kterých byla řeč, tak ta samotná přítomnost těch funkcí vyloučí přítomnost té nebezpečnosti. Takhle to bylo myšleno. Tady jakási transparentnost a kumulace funkcí. Nedá se to nikdo, že nikdo a statisticky čemu? Za to je to jediný způsob, jak vyloučit tu statickou jakoby přítomnost. V tomto případě hovoříte o Romech, omlouvám se, že to takhle je, ale pokud tam bude kumulace ostatních lidí, kteří se budou chovat jinak, tak to je ta nekomfortnost pro ty lidi, kteří potřebují klid pro to svoje, jakoby, pro ten bordel a pro tady toho. Ja, ale to je všude. Ale byli jste v Brně na Moravském náměstí, já jsem tam byl. Já byl. Byl jsem tam v neděli, v poledne a bylo horko. A je tam brouzdaliště, takže lidi, kteří jsou sociálně slabší, to hodně využívají. Bylo tam hodně jako
třeba jako romských spoluobčanů, bylo tam pár lidí, kteří jako by popíjeli, ale právě tím, že to živé místo, že je přehledné, že tam je i ta kavárna, že tam jsou lidi další, tak to jako funguje. A podřídí se ty. A pokud se tam budou válet a budou jako křičet na ostatní a budou se chovat asociálně, tak se tam budou samozřejmě vyloučení. A právě proto, že tam je takovou malce těch lidí. Ten park je využívaný už teď, to znamená, ty komunity se tady potkávají v tom parku, takže to, co vy popisujete, už nějakým způsobem funguje, hůř či líp, jo? To, že no, tady jsou lidé, ano, tady chodí lidé s dětmi. Díky čemu? Díky té změně organizace a díky změně toho charakteru a té atmosféry. Určitě. Ale Brně Moravské náměstí je v blízkosti děti, romské, je taky v blízkosti romské jako části. Jako kdybychom se bavili o náměstí Svobody u nás, jo, kde je troška nějaké zeleně, a vy jste tam navrhovali funkci té kavárny, že tam budeme chodit, že tím pádem se to fungování změní, takže tam nebudou sedět ty skupiny, které tam sedí, ale bude tam celá komunita Vsetína, tak to chápu, jo? Protože tam opravdu nikdo jiný nesedí, než jenom určitá skupina. Ale my se bavíme o parku, který funguje, tady se cvičí tajči, tam se cvičí psi, prostě ten park funguje, jo? A nemyslím si, že tím, že tu bude kavárna, nebo proč? Prostě já furt nechápu, jo, proč. Jo. Druhá věc je komunitní centrum ještě, protože komunitní centrum bude kým hlídáné? To nebude ten prostor, nebude fungovat za chvíli stejně, no, jak ty záchodky? Jako. Tam to chce diskuzi, to je pravda, pravdoucí, to musíme prodiskutovat, protože my jsme to navrhli jakoby takový univerzální prostor, který může být využitý třeba na ten prostor pro maminky s dětmi, nebo pro penzisty, nebo pro koukoliv na pronájem, na jakékoliv akce, jakoby takový. Tak jak je teď, dobře, můžu, tak jak je navrženo. Kdyby se ustoupilo aspoň od toho. Jo, to je možné, já jenom vysvětlím, jak bylo navrženo. Já si myslím, že komunitní centrum je teď trendy, je to moderní, tak ho tam navrhneme a je to. Já myslím, že to tu vůbec není takhle jako třeba. Já neprovokuji, já říkám svůj názor. Kde může být, jako, je to otevřený prostor s kuchyňkou, se zázemím, s toaletem, může tam cvičit yoga, může tam být jako v zimě, může se to přes víkend si to může někdo pronajat, mít tam oslavu, může tam být, může tam být kroužky, jako, ale nemusí, jo, třeba jako... Čili to je barák, čili je to stavba. Je to stavba. Čili barák. Je to stavba. Ale jako nestojí to na tom ani... A ještě jsme tam, Marťo, měli ty edukační věci kolem toho, či ty, které jsou částečně tady, ale chtěli bychom je posunout, takže je to i pro třeba školy, školky. No, ale zase je to věc koncepce. Proč musí být komunitní centrum v parku? Vsetín má, já jsem to říkala už minule v té diskuzi, prostě historické centrum Vsetína je na horním městě. Není vymyšlené propojení, aby se hodně využívalo. Jsou tam prostory církví. Církve ubývají, jejich členové, a jsou to historické budovy, historický kostel. Jaké bude jejich využití v rámci města Vsetína? Podle mě se úplně nabízí, aby to bylo komunitní centrum, které by to propojilo s tím spotřebem. Proč ubírat té málo zelené plochy, které se má na tuto funkci, když by to mohlo být řešitelné jinak? My jsme si právě z té minulé diskuze jako nejsilnější bod odvezli otázník na tím komunitním centrum, jestli tam má. To, na čem se teď bavíme, je pořád to stejné, ale to neznamená, že my jsme jakoby neprošli nějakým jako vývojem vnitřku. My jsme zatím jako ty změny nezapracovali. Já jenom hájím svoji věc. Já jako architekty nijak nehodlám napadat. My sami máme jakoby dost velkou pochyb. Jako, nejsme si ještě jistí tím komunitním centrum a vůbec tím nějaké trasy.
teď tady kolem toho má být jenom betonová ostrá hrana. Ano, tady kde jsou ty zvětrené jedné síčky, strany. Ano, tady tam nějaké schody, teda nevím, kdo na nich bude sedět. Ano, to tady tohle je upgrade. Když se sama nezvedla. To samé z této strany. Chápu, že je to pro vás jako možná cizí, ale na to vám nedokážu jako jinak argumentovat, než jsme si mysleli, že by to mohlo být dobré, no tak já vyříknáte, že ne. Já na to nemám žádný jiný, jako mohli bychom se ptát. Tady. Ano, my jsme ano, biotop. Ten, jo, tak jako my jsme si dovolili jako ten biotop, jako biotop. Ale máme třeba jako zase jsme byli třeba v Praze na Letné, je tam taková jako by voda úžasná, která místa, kde je řešená ta ostrá hrana, dejme tomu kamennými bloky, a lidi tam sedí, brouzdají, se tam jako otázka. Já vám rozumím, tak jako je to otázka zvyklosti. Tak jak jste říkali, že třeba chcete jako... Tyhle rodiče bych pár měla zjelej relaxovat, ti měli se ale právě proto, ale právě proto, právě proto, právě proto jsme to, právě proto jsme to, právě proto jsme to, jako příště posouvali trochu dál, aby... No, však proto říkám, že vlastně ten rybníček jedině napájí, že to začátky a běhají tady. Nechápu, prostě proč tam třeba nevzat nějakou malou zítku, jak by to i ten váš design zkazil. Prostě neskazil, prostě vám se prostě líbí krásná ostrá hrana, prostě ta bezpečnost líbí. Dokoliv, prostě proč zvyšovat riziko, kdyby to taky nemělo? A pro hluboké vody, když tam já za a já se tam můžu utopit. Ale musí vlézt na tu zítku. Jako prostě proč zvyšovat riziko nebezpečí pro děti v parku? Pardon, promiňte, ale v takových situacích je po celém světě miliardu a děmnáci máte nehledat. Ale tady, tady taková situace není, aby ji tu vytvořit. No? Vy vytvoříte rizikovou situaci, protože prostě proč? Pro vás je to rizikové, tak když budete přesvědčovat, on tam dá zábradlí nějaký skleněný, jo. Krásný. Ale víte co? No skleněné, ale, to taky není dobrá. Je to trošku hysterické, promiňte, v takových situacích celá tady. A naopak můžete velmi dobře vaše děti cvičit v ostražitosti, v tom, aby byli sami. Ale já mám 4 děti a vím, co to je. Do kamery, budeme cvičit děti v ostražitosti. Jasně. Samozřejmě, že chcete se o ně starat, být poblíž. Já žádné děti nemám, já bojuju za děti ostatní. Já mám 4 děti a pořád se snažím, aby se starali sami o sebe. A když prostě tam spadnou, tak tam spadnou, musí se vykávat na vrch. Dobře, tak to bylo zlocitovat. Ano. Jsme teda mám 3 metry, mám třeba zónu 20 cm. Vodu. Jenom jdeme tu hladinu a děcko spadne do 20 cm. Pohodě. Ale hlavně víte co? Z tohoto bych byl daleko víc nervózní a jako dědeček, jo, který má 4 vnuky divoký, který fakt jako tady z toho bych byl teda nervní, jako okamžitě, protože to nikdy tímto okamžitě procházel k vodě. A já bych ho furt musel někde hledat. Takže když to tady nebude a bude tady čistá hrana. Naše děti tady jsou takhle. Ne, že to funguje, to tam takhle přesto nalazí. Ne, zase nevidíte vodu, máte tady kilometr vody a vy máte za nějakým křovím. To křáči není nic moc. No právě. Ale no, nebude. Je to o to o rekultivaci, o kvalitě tady nevíte toho. Tři děti, jeden člověk. Tam je na tak čtyři hlídat, že to z metra. Jo, tady já vím prostě, že tam... My nevíme, jaká tam bude hloubka, to záleží podle toho. To záleží podle toho, jakým způsobem se vymyslí ta... To naplní té nádrže, já ještě nevím, to ano, máme vymýšlený jako. A právě proto jsme sbíráme ty impulzy. Teď vnímáme, že je to jako velmi tady... Jako ale víte co, bez tohoto prvního kroku, zadání dali, jako více mi pohádáme, vy jste se neposunuli dál. To zadání musí být, jako dostali něco, to já úplně chápu. Dostali zadání, aby se na park podívali tak, jak oni odborníci umí. A ne, že jim někdo bude zadávat, co tam bude, to vydiskutujeme. To je materiál právě k té diskusi. Právě, a my jsme vděční za ten impuls. Ano, teď vnímáme, že to jako hodně jako cítíte jako negativní věc. To nás nenapadlo samotné. To by nenapadá, víte, mají nějaký nápad, prostě to dělají tvůrci. Pro koho to děláte? Architekti jsou od toho, aby dali nějakou estetiku, pak tomu přijde inženýra, řekne, že to je blbost, dále to je blbost, a jindy vám to prostě stavíme. Nás to napadlo právě takhle.
No, tak jako takhle bohužel, to může fungovat a funguje to mnohem. Možná pro dospělé, ale pro děti rozhodně ne. A tak. A co vás ten někdy na tražské obožívaníky? Takže tady je na vás dotaz. Hledáme obožívaníka, mohl byste k tomu přijít. Obožívaníka jako čolka nebo... Ale jo, tak jako ta plocha je daleko nebezpečnější. A je to... Máme jeden. Zásadní flošpadný rozdíl mezi parkem a náplavkou. Buffovi Ridis. V té věci jako té bezpečnosti. V Americe v 70. letech. No, já jsem na stranu náplavka je nebezpečnější. Na prdům šelíne. A viděla jste tam tři děti. Já jsem viděl děti. Propucha zelená. A všichni se kolem těch jandových. A víte, co je zajímavé? Prosím vás, nemluvte všichni na jedno. Já vám řeknu něco. Město nemá na moderátora, ale doufám, že se nějak domluvíme. Jako jestli by to šlo nějak postupně. Já teda nechci udělovat slovo, ale bylo by vhodné, kdyby teda mluvil. Pokračovat v Buffovi Ridis. Dobře, takže vy můžete. Propucha zelená. Je to zajímavé, že v Olomouci, jak je botanická zahrada, je tam rozárium. V roce 70 tam byly vytvořeny ty betonové, no my jsme to rekonstruovali a najednou ochránci přírody, byť tam bylo jenom 5 cm vody, nefungovalo to 25 let, tak zjistili, že tam je ropucha zelená. Že to nemůžeme s tím nic dělat, protože to je velmi vzácný. Tak jsem si říkal, tak než tam pojedeš na jednání, tak si o té ropuše něco přečti. Tak jsem strávil asi 2,5 hodiny hledáním po internetu a fakt jsem se dozvěděl, že Buffovi Ridis je velmi významná žába, teda byl jsem překvapený, kolik jich je, jak na to, že je tak vzácná, tak to teritorium v republice třeba u nás je obrovský, ale je zajímavý pro vás jako zkušenost, že to bylo po vysušení této žáby, získáte nejčistější LSD, který se normálně kouří. Jako... Počkejte, já vám chci říct, jako to dál. A potom ještě pro děcka je zajímavý taky, že tak jak jsou pohádky, že políbíš žábu a ona a bude z toho krásná princezna nebo princ, tak to je úplně stejný příklad toho, že jenom, stačí jenom lízáním té žáby, dostanete ten efekt toho, co potom lze čekáte. To souvisí s těma dětma, s těma pohádkama, se vším. Takže to nechceme tu žábu odpovědět. No a vy, a co vám jde? Tím tady jako tlán žába. Já jsem si šla, aby tady nebyla. On už jasně mě. A nejsou, toto je jenom takový vzorek, který tady přišel tohle vyjádřit, ale jinak na Vsetíně je pohoda celka. Tady jsou. Takže my jsme problémy. Jo, a vy jak se chováte? Já se za to, ne, teď nemluvím k vám, ale už to, ne, počkejte, ale to, co se tady děje, že tady paní Minářová chce modera, se ti nikdy nepotřeboval, my jsme se vždycky domluvili. Takže jako to, že tady někdo přišel a teď si myslí, že to bude po jeho a tady se kácí všechno, chodí po trhu a zhání podpisy a teď se zjistí, že budeme kácet asi tři stromy a tady ty tři keře. A já jsem čekal, že to uděláme tak, že se první tady přijde a bude se o tom diskutovat, a ne, že teda někdo si tady udělá sám, jako, ale bude to přeříkávat jinak. Jsme začali tam u toho chodníku, no? Že budeme postupovat. Čili jsme šli. Takže jsme přišli až sem. Měli jsme přijít kolem komunitního centra, tam jste řekli na té schůzi, že se budeme přijede tady odborník na stromy. A že se budeme zastavovat u každého místa a ten nám řekne, jestli ten strom bude kácet. A udělal to? To dělám. Kam jsme prošli, ani jste neřekli, kde teda přesně. Tak tomu se dostaneme. To se dostaneme takhle zase, víte? Nemůžeme jít takhle cikcát. Kudy jsme prošli, tudy řekli, ale vy jste asi neposlouchala. Kudy jsme prošli, tam se řeklo, co se bude, ale vy jste tam nebyla. Prošli a tady pan architekt řekl o každém stromu, který zůstane a který ne. To, co on řekl, já jsem to slyšela. No, od začátku, to znamená, že... Kulturáku, byla jsem ale já, to, co on řekl, já to beru. No, nekácel jsem zatím žádný strom. Zatím nekácel. Kromě těch 4 stromů, které jmenoval. Nemám proti tomu, no. Jestli ty stromy jsou nemocné. A teď půjdeme a dál. A teď půjdeme dál. To, že ještě... šli a že jsem myslela teda, že se ukázal. Pan doktor se hlásí už přes 4 hodiny. A prostě tam... Tak to jsme řekli, že nehlásí. No tak, už má odkrvenou ruku. Pojďme k tomu. Počkejte, to děláme ty čo?
čalky a ty... Pojďme k tomu říkti. Ty čalky dodělejme. Petra Manová, těší mě, na mateřské dovolené, ano. Pane Čušku, ano, téme povolání. Pardon. Se tomu. Ne. Protože to je jedno z nejdůležitějších povolání vůbec na světě, ano, že? Ale určitě, ale nemělo by to být povolání samozřejmě, že? Pane Čuku, jenom jsem se chtěla zeptat, jste otevřený diskuzi? Kultivovaný. Ano, jste otevřený. Kultivovaný. V pořádku, jak by taková diskuze měla podle vás vypadat? Že jsme ji nějak zahájili a jeden člověk bude mluvit a my ostatní budeme poslouchat. A jste otevřený tomu, že může být většina lidí, kteří by nesouhlasili s vaším projektem? A že by se to mohlo celé zastavit? Jste i tomuhle otevřený? Protože to je diskuze, že? Přijít na to, co se vlastně líbí většině. Jo. Jste připraveni. A většina z 25 000 města je tady, že? Vědí o tom? Ne, není. Vědí o tom všichni? Nevím právě, nevím. Jo, já taky nevím. Já jenom to jsem potřebovala vědět, jestliže pan Čunek je otevřený. Vždycky je to tak, že se ten projekt představuje, bývá na stránkách. Ne, my jsme to dali vědět po síti. Jako standardním způsobem to... Pan vzadu měl dotaz, je to tak? Ano, pan doktor, no. Už konečně se dostala konečně. Já to mám tady, když jsme tady na tom místě té kavárny, tak to mám pár postřehů. Já si myslím, že velká část té úvahy, kolik bude zpevněných ploch, jestli bude nosný most a tak, se odvíjí od té kavárny. Jo. Já už jsem na tom projednání navrhoval, proč by tu nemohla být nějaká sezónní pojízdná kavárna, ano, která by měnila svoji polohu podle toho, kde by to zrovna bylo potřeba, nebyla by stanovená její fixní poloha, ale hlavně neznamenala by odkanalizování a sítě, které k ní povedou a které znamená nějaké ochranné pásmo, kde prostě už se potom ze zelení nehnete. To je jedna věc. Jo. Proč teda nemůže být kavárna? Vsetín bych neporovnával s těma velkýma městma, kde jako opravdu je potřeba mít kavárnu jako velkou kapacitní. Myslím si, že když to tu dotečka nebylo, že by se dalo vyzkoušet, prostě tady pozvat někoho, kdo toto provozuje, nemusí to nutně být jeden konkrétní člověk, když jednoho tady máme, který nádherně takovou kavárnu provozuje tam u toho splavu na ohradě, takže proč by to nemohlo být něco takového jednoduchého, co si nevynutí tolik peněz, tolik zpevněných věcí, tolik inženýrských sítí. To je jedna věc. Druhá věc je ta, že mi přijde, že... Ať odpoví na tu... Můžu k tomu? Naše zkušenost s těma mobilníma provozovatelmi je prach bídná. Zkuste vytipovat někoho ve Vsetíně, Kofi, nebo kdo tady je, jestli by tady šel provozovat kavárnu. Já jsem Brně, se bavil s tím Petrem Zličkem, on by to šel. V Brně to nefunguje. V Brně to nefunguje, v Praze to nefunguje. A vy nejste malý město, Litoměřice mají stejně tak, jak vy, Havlíčkův Brod má stejně tak, jak vy. Jo, jsou to města, kde to funguje úplně stejně a ty parky jsou v podstatě, konstituce toho města je velmi podobná jako vaše a funguje to. A pro kavárnu si myslím, že je důležité ta zaužívanost toho místa, abyste se vraceli na posád do jednoho místa, který si případně oblíbíte. A i ty si myslím, záchody, že je pro dobrou kavárnu hodně signifikantní. I to pro ten park, že tady chodíte a jsou tady lidi, aby tady byli 3 hodiny, tak někdo potřebuje jít na záchod a nevím, jestli ta vzdálenost tady, co je, tak je dostupná na 3-hektarový park. Jo? Je to jako, je to zkušenost, je to naše zkušenost, že to prostě fakt funguje. Právě je taková malá kavárnička, udělali si takový stánek a je to strašně oblíbené. Celé léto tam chodili lidi a bylo to úplně super. Myslím si, že něco takového by se... Jak velký park? Myslíte sezóně, že se prodává přes půjte, jako jo? No, oni mají takovou jako... Chráněný památkově. Nevím co, takovou prostě káru. Mají i svoji kavárnu normálně jako zastavěnou prostě v domě a pak tady v létě v sezóně... Toto je zažitý místo, který... Ten altán, ty dlažby, to dětské hřiště je prostě, neodpovídá to současnému charakteru nějaké průměrné Evropy. Už je to 20 let. No. No a hlavně ta sezónost, jako ta celoročnost je velkým bonusem. Jako to, co říkáte, vidíme to všude, funguje to perfektně, máme to oblíbené, je to krásné, ale myslím, že ten park je tak velký a tak významný, že by se to zasloužilo celoroční půl. I sněží, prší, všechno. Ještě jsem se chtěl... Jo, všechno má své plusy a nápory. Mně přijde, že tady to, o čem mluvíme, o těch změnách, že to je všechno takový, když to tak nazvu, a nechyťte mě prosím hned za slovo, takový pasivní styl trávení volného času. Jo? A do kontrastu tomu bych postavil
My jsme tady, není mi jedno, jak děcka tráví volný čas, dlouhodobě jsem se věnoval práci s dětma a dělali jsme tady v Panské zahradě několikrát do roka, každý pátek jsme měli nějaký program a když bylo počasí, tak jsme tady moc krát byli, dělali jsme hry ve stylu podle Zapletala, podle skautského hrnostaje. Ten členitý park neúplně přehledný nám na toto skvěle vyhovoval, bylo schopné ty děcka tu zapojit, v zimě jsme tu byli na ledě, bruslili, kouzali. Takže to je takový jako snaha to nějakého takového aktivnějšího způsobu trávení času. Já si myslím, že pokud se to jako dá ve prospekt toho pasivního, tak jak potom budeme chtět, aby se dětská jako hýbali. Myslím si, že pořád jsou pokračovatele, že tady v tom centru města takových míst moc není, jo, kde by se to mohlo dělat. Posedět u kafe se dá v podstatě opravdu jako jinde, jo, a když se tam vysadí ta zeleň, tak to bude pěkné, bude to fajn, ale trošku přijde upřednostňování takové té jakoby sedavé, lehavé aktivity vůči tomu jako akčnějšímu, co se tu doteďka dalo dělat, obávám se, jestli je potom... Ta se dá dělat všude a násobně víc a je to... A myslíte si, že ta kavárna vyloučí ty možnosti? V čem ten nový park je jiný, jako co se týká akční? To ty spevněné plochy, to ten... Jaký spevněná? Toto je co tady toto? To není spevněná plocha, to je spevněná plocha, na které se nedá dělat vůbec nic. Na tom mlatu můžete hrát kuličky, můžete hrát petank, můžete dát... Na to jiné plochy se postaví tamhle tribuna, tady se postaví no jeviště... No a co? No a co? A na, to, na tom mlatu, na tom park dekoru? Chci tím říct jenom na to. A já si myslím, pane doktore, že to, o čem hovoříte, je velice jako pozitivně, velice jako klobouk dolů, že to děláte, ale jsem přesvědčen, že ten návrh to nevylučuje. Nejenom na zámku, všude ten park bude jakoby příliš slavený toho dolního patra. Takhle, jako v tomto smyslu, jo? Jasně. Tak já teď hovořím o tom konceptu, o těch rozvržených komunikací, kde co a jak. Myslím si, že to, co děláte, to vůbec nevylučí. A pak je opravdu diskuse o tom, jestli by ta dendrologie měla být tomu více podřízená. Tady to zadláždíte to, je to propustný, prosakuje tady voda někam, z toho je to obrovské plochy, zcela zbytečné, vůbec ne. Za mě toto je úplně špatně. Toto, co je tady, kde jsme, má obrovský potenciál to místo, obrovský potenciál. Celý ten park zůstává parkem, bude tady pár zásahů, když se podíváte u dětského hřiště, ta bříza, která tam je, taky na tom není buchví, jak foukne vítr, může na to hřiště spadnout. A to jsou drobné věci, jinak ta kulisa, co tady je úplně v pohodě. Jak jste říkal o těch vzácných dubech, oni tím, jak kulisa hladina té spodní vody, tak to taky není žádná sláva, jak oni už takhle babčí na konci, jak nemají žádný přírůstky, tak už jsou takový vydušený a trpí, jo? Takže taky bych na ně dával pozor, ale samozřejmě při jakékoliv úpravě bude priorita kořenový systém a zachovat. Jo? Takže toto je neurologický bod, jako vy říkáte, že tady budou skovky nějaký, toto když tady nebude ten prostor, tak tady můžete být takových aktivit a záleží jenom, jaký program zvolíte a ten park určitě není pasivní, v žádném případě. Jako, pro mě to úplně jako absurdní, že se tak bojíte prostě tak banálního provozu, jako je kavár. Jako, co to je? Mě to jednak vadí ty inženýrské sítě, prostě já promiňte, já na to velice těžko reaguji, ale pro mě to ještě povali. Ne, já piju pivo. To vůbec tomu nerozumím. Promiňte, že... Já kavaru ano, ale je tady sezóní. Protože v těch kavarách si povídáte, říkáte si, člověk máte pracovní zkušenosti. To je prostě základ společenského života. Máme 4 kavary na městě. Ne hospoda. Nejsou plné. 4 kavary. Vrba je tady. Víte co, nemůžete klást do nějakého komunikace, že tady nějaké druhy, jak jsou vedené, jak jsou dělané. Kavárna je přece o velmi individuální přístupu. Většina hospody chodí do samotného. Já vím, dobře, většina hospody chodí. No protože bodej, tak když čepuju Radegas na pravdu, co se týva o ničem, já to nebiju osobně. Já si rajdu na Svijáry, nebo si musím Plzeň. Plzeň ne, to je úplně. Já už se teda kavárny zastalo, já to vnímám jako nějaký setkávání. Jsou skorkomo, jakoby skorkomo. Jo, tak to je taky na všechno. A tady jsou ale to, že tady to bude, tady to bude pár. Já jsem vám dala jasnou otázku. No jasně, a to souvisí. Jestli si to umíte představit bez té kavárny.
když si to představím bez kavárny, tak mě potom, co tady, zůstane tady ten altán, zůstanou tady ty plochy, může to tak být, budete tady vy. Jo? A když vy uděláte tu zájem, to jste krásně řekl tady to, no, to tak, se mi líbilo. No jasně, to se vám líbilo. Opravdu to má logiku, no, to má logiku, a toto, ta voda a za mě má logiku i toto. A vzájemně to má logiku. Můžu se zeptat, pokud bych v kuchyni nechtěla ostrůvek, kdybyste mi ho tam prdnul? Asi ne. Tak výborně, takže asi tak nějak ne. Bych to chtěla jakoby... Ale toto není vaše kuchyně. Ne, ale jenom chci říct, že my jsme obyvatelé, já jasně, nemluvím jenom... Ale to není váš soukromý majetek. Ne, ale pokud by bylo referendum, tak dostanete vyjádření. V kuchyni máte něco. V pořádku, já jenom říkám, že kdyby byl třeba referendum... Neuraste se nějak, neuraste se. No, ale zkuste. Zkusím. Referendum je velmi chovlostivá věc ve vztahu vzdělanosti a zkušenostem těch, kdo toho vyplňuje. Stejně jako volby. Stejně jako volby. Tak, a víte, jak to dopadlo, ne? Ani jsem si nedíval. Tak jste se mohl podívat. Jo? Takže vlastně jako asi těžko můžete učit lidi, že jste musel opravdu začít jo, někde jinde. Jasně, jo? Třeba ale... ve Švýcarsku, jo? No, referenda jsou dobrý třeba v Holandsku. Ve Švýcarsku. Švajc je strašně rozdílný díky kantonům a když budete v Bazileji, tak vám řeknou, že Bazileji je, co se týká architektury, absolutní maso úplně a budete v Lausanne a budete úplně na nule. A je to spíš, kousek vedle sebe. Tam, já to beru spíš jinak, že je tam svoboda v tom, že se můžete vyjadřovat jo. Určitým věcem. Jasně, ale jsou absolutní profici. Jenom ti, kteří tam bydlí. No a víte co, vyjadřují se velmi profesionálně a jsou na to zvyklí. Jo? Je tam kultura, to znamená, že když tam je nějaký názor a jsou tam nějaké soutěže architektonické, tak ti lidi už jako k tomu přistupují, že to je generační, že to je otevřený, že tam bude a snaží se, aby ten profesionál, který jim něco nabízí, aby o tom přemýšleli, ale ne, aby řekl, já to tady nechci a zdar. No, my o tom přemýšlíme. Jo, vím, ale je potřeba jako... Musí být na pozemce a musí být nějaké... A vidíte, jsme u toho. Ale když přijdete do Brna, do blbýho Brna, který má strašné problémy, tak je tam, tak jsou tam... Kolik obyvatel má Brno? To je jedno, to je jedno. Víte co, ne, je to jedno, jsou to teritoriální věci, vy tady máte 25 tisíc, já když vezmu Bystrec, tak tam má 20 tisíc, je to podobný, je to... Spíš mi jde o to, že tady je poměrně dost kaváren okolo, víte? A mají dost finanční problémy, takže se na to dívám to je otázka, trošku jinak. Víte co, to je otázka konkurence, jak já když půjdu do parku sem, jako a budu tady s dětskama posedět, tak budu chtít, jak, co tady budu dělat teďka? Co tady, řekni, proč to budu? No, hlídat dětka. No a nebo je nechám. Když jich neuhlídáme a oni někde spadnou, ne, tak to za to bude. No a tak myslím, že... Je tu kávu. Ano, ten to je tu kávu. Ale to je blbost, to je Já si myslím, že u toho se dá začít. Pak to srovnejte tady s tím barákem. Zkuste to jako jenom, porovnávejte. Dobře, ale dřevostavba se dá udělat určitě i moderním způsobem, no, ale nemusí být betonová. Ježíš, ale to, on tam nabídne jeden ve studii, tam udělá tak jeden další, altán, tak no tak tam bude dřevostavba, další. Krásná, moderní, super dřevostavba. No a víte, o tom je ta diskuze ale dneska. Ale může to být tady, že? A proč by to nemohlo být tady? No, že byste to mohli přestavět, třeba na moderní toto? Dřevostavbu. To se nedá, fakt jako. Ale to místo, dívejte, to místo má s tou vodou, s tím pohledem na tu věž, se vším, co tady je, tak má obrovský potenciál. A ten je teda fakt ve vší úctě, jako je zanedbanej, nevyužitej. Moje žena je tady, ale ne, to není pravda. Svého ze 7 dní minimálně. Pan doktor říkal, že... No, pan doktor teda nevím, jestli má dobře, ale vidíte, co říkal.
Tak to jsou zvědavý, protože to nikde, jako kofi je na ulici, u zastávek, v epicentru, v křížení cest, nikde nefunguje v parku. Fakt nikde. No, kavárna si myslím, že tady, když bude dobře udělaná. No, protože mám zkušenosti. Asi a ptal jste se tady v kavárnách, jaké mají obraty? Ptal jste se jí? No tak to dělají blbě třeba. A já třeba dělám marketing, tak vím, jako, jak jsou no, na tom. A... No nic moc. Dobře, tak co byste jim doporučila v rámci marketingu? No určitě nejít do parku. No a víte, a zkoušeli to někdy? Prosím vás. Jako... Do tohoto parku s kavárnou nikdo nepůjde. Já nevím, co bych tady dělal, jo? Pane, to, jako tady jsou maminky, takže si nebudou asi chodit dávat každý den kávu. Je otázka, ale nerozumím, že se to dělají. Víte, jak technologicky to jde udělat, aby se ty kořeny jako dostali jsme tu informaci, ale poté, co tady byly vznikly ty potíže s tím majitelem, že zkrátka ta hala, nebo co tam mělo být, se nějak pozastavuje, nebo něco takového, to si se nemýlí. Ne, my jsme právě někde potkali, ale my jsme tady tohle doporučili, jakoby to potenciální propojení vlastně no. Do toho sportoviště, ale dále jsme s tím nemohli pracovat, protože jsme neměli informace, co dál, co bude s tím letím areálem. A teď se něco změnilo? Teď nevíme nic, ale my jsme to udělali, takže jsme vlastně veškeré ty komunikace trošku odtáhli právě od té bariéry, která je tady už jako vybudovaná těmi gabiony a tady tomu. A tak jak to Zdenda udělal v tom jednom parku v Brně, že je tady navrženo taky jako neudržbový jako zeleň, traviny a takové jako krásné věci, aby právě to, co je tam betonový, se trošičku dostalo jako by z té prvotní pozornosti. Jako. A tak, jako, tak. No, ale třeba i tento gabion, ten kostazek, je jako třeba by mohla jako bariéru. Ano. Využijte, že by bylo krásné, jak můžete se tady vidět na ty naši pensionáři. Ale to soukromý majetek, aby nemohli být nějakou tu tak, aby to tady bylo vidět. Ale nestrkat to tady do toho, do těchto prostor. Který, jako, když se podíváte, ono je to, jako, jo, je to jako na tohle. Estetický to se bylo pěkné. Jo? A teď, když do toho tam někde postavím tenisový, jako, stolní tenis, tak tam opravdu to dá někde. Ale vente si, že když hrajete ping-pong, nebo když lozíte na tom bodru, tak chci říct, že proč tyhle aktivity si myslíte, že by měly být v nějakých odsunutých polohách? Proč by neměly být v těch krásných, těch frekventovaných, aby si to všichni užili? Já se na to dělám úplně opačně. Já bych naopak chtěl ten volný čas trávit tam, kde je to krásné, kde to má energii. A myslím si, že tam u té stěny to má jinou energii než tady. Si jdou krásně sednout a dívat se na boldrovou stěnu. Víte, jak je to nesmírně populární mezi mládeží? Neuvěřitelné. Ale ano, ale když tak důle... Nebo mezi dospělými, mezi všemi. Já tam jdu proto, abych si zalozil, ne abych si seděl u stěny a koukal se, jak jiní lozí. Takže proto skvěle, ať tam lozí. A tady tento prostor využíváme jako třeba pro... Tady se postaví pódia, jako tady tribuny. Tak nemáme tady to podobo, protože... Když tak, když se dneska hrajou, máme to tady na tomto měli možnost jako sednout do minuty a prostě se jako... Jako respektuju váš názor, samozřejmě je to o takové emoční vnímání toho prostoru. Je to takové hodně subjektivní tady tohle. Jako já se na to dělám trošku jinak, ale respektuju to. Já chápu, že vy musíte zjistit, jestli to je moc nebo málo, tak právě čím je to, že bych se měl těm bavit. Přesně tak. Moje stále jediné otázka, že mám většině. Se někde jako združují lidi, kteří se dělají, mají tomu nějaký vztah, tak o tom tam právě budou lidi, kteří se zachovají asociální. A je to o tom hledat jakoby tu rovnováhu. Protože tohle vymyslel před 20 lety a za dalších 20 let se to zase bude měnit.
protože už to zase rádi, nebude zatím. Buďte rádi, že máte starostu, který chce tvořit. Víte, kolik je starostů, kteří nic nedělají a jsou pohodlní a prostě po volebním období po nich nic nezůstane. Ježišmarja, buďte rádi. Tam je to rozkopané. Náměstí, na tam se nedá chodit po chodníkách, protože je špatně udělané. Proč ty peníze se neinvestují? Tak protože teďka si to projíčí. Myslím, že se funkci a vtedy to napěděl. Pořád přemýšlíme, co to teda má to být. Má to být nějak, prostě nebo volně dostupný. Ale vážně jsme to tam jako navrhli jako zjistit. Takže vy ani nemáte to konkrétně zadání. Ne, ne, a musíte mít nějakou provozovací. Máte třeba kámoška, řeknete, hele, pojďme si tam, vente dětská a budeme strávit tam třeba 2 hodiny a něco si řekneme. Ne, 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 máte provozovatele a pronajímat. Rezervovat si to. Ano, ano, ano. Ale město samo o tom asi nemá ještě úplně vize. Naše vize byla taková, že bylo by fajn, kdyby právě v té části, v té přední, bylo takové jako komunitní centrum, je to prostor, který může být multifunkční, můžou tam být kroužky, může se tam cvičit yoga, může se to v sobotu někdo pronajet a mít tam oslavu, může tam být svatba, nebo tam můžou být takový, jako, ale musí to mít někoho, kdo to bude provozovat, kdo to bude pronajímat, kdo se to bude starat, ale může to být třeba spojené s tou kavárnou, třeba klíčky můžou být jako na kavárně a může jako... My to máme. Kolik to máme? 32 metrů na dál. Prosím? 32 metrů na dál. Jako, no ale to je si to bude mít jako 100 metrů čtverečních třeba. Ale ten prostor prostě bez toho zázemí. Je to kaverna, tak to bude. To je takovýhle čistý dřevěný prostor, přičemž tohle je venkovní, přesto jde jakoby ta protina to, ta pěší komunikace, jako venkovní posezně, a tohle je uzavřený, má to jako vyšší výšku konstrukční, je to z takových dřevěných řezaných profilů, a kolik tady máme metrů, ani nevím. 8,5 a 12, to je... Čili čáce nevíte? To je 20x6,5. Ne, je to ten vnitřní prostor. Počkej, no, 6, takže 6x to není 20, to je 12. 6x12, takových tohleto je 70. Plus máme tady taky skládek a to jsme mysleli, to, že to může měnit charakter toho prostoru, může to být volný. Jo, když si chcete, jakoby, třeba dejme tomu, si to někdo půjčí a je cvičitel jogy a nemá svůj prostor, může mu tam mít prostě 5x týdně půjčený, zhrne si to, dá si to tam a tak, jako jo. Takže, no dobře, to byste musel mít volnou plochu, pak by tam třeba mohlo být něco, setkání nějaké veřejné, tam zase potřebujete židle. No, čekáte do toho skladku. No, nebo si tam uděláte jakoukoliv fakci. Jako mám za to, že jako to otvírá oči, že to samozřejmě není jakoby prozkoušený pro místní obyvatel, ale že to může otevřít oči. A to byla jedna z věcí, která není podmínky pro ten park. To tam může být a nemusí. To nemění pozici té komunikace, nemění to v podstatě vůbec nic. A kolem toho jsme si mysleli, že by mohly být nějaké edukační věci, které jsou pro školky, takové ty outdoorové věci, kde se prostě poznávají jako určitý z biologie, prostě zeměpisu a tak dále, to je to, co je jako běžný jako ve všech jako takových edukačních. Takže je to taková výzva trošku, jako, která ještě chce prokomunikovat, to je pravda. No ale třeba vůbec není pravda, že by ten park nebyl zaužívaný, že by si nechodili lidi, že Gimpl tady dělá hodiny. To jsme ale, já si nemyslím, že bychom to úplně se řekli, že to je v tomto smyslu zaužívaný, ale... Ale vzpomínám na to rád a vzpomínali jsme na park, který jsme dělali v Brně, Hvězdička, park Eugena Horváta, cigánský park, kde žije ten pan Zima, ten, co má na starosti, se o to stará, jo. Všechny ty ženské, co tam jsou, tak se snaží, aby to fungovalo, aby, vidíte tady náš park, jako máme udržovaný krásný, co na to říkáte, děláme to dobře, jo. A je to takový strašně příjemný pocit, že se snaží. Já se obávám, že té problematice celkem rozumíme, je to
prostě naprostá neschopnost státu vypořádat se s lidmi, kteří nepracují a jenom z toho a ten stát jim něco dává. Prostě, kdo nepracuje a nenašetřil si, tak ať má hlad. Tak od toho tam jsou, nebo toho tam jste jako? No, jenom, že problém je v tom, že tomu všichni uhýbají, celá Evropa je taková. No. Nikde prostě s těmi cigány nedělají pořád. Nakonec teďka mají už jiné černé a podívejte si, co to dělá. A je to proto, že to je náročné, nikdo se s tím nechce, že já jsem tady celostátní rasista, protože jsme jim taky dali... nějaký kontejnery, že jo? No ne, ale my jsme jim je nemuseli dávat hlavně. Oni měli zůstat tady, že někde prostě u řeky, že? Byli rozhodnutím soudu vystěhováni ven, že? A teď my jsme jim něco dali, a to teda ne, že jako čunek, ale tady každý z nás dal ze svých peněz, jsme jim postavili kontejnery tam, ale tam to funguje. Mimo jiné je to jediný projekt v Evropě, jediný, který vydržel díl než 10 let, kolik to je, kolik, pamatuješ, 2-6, že jsme to dělali. Tak je jediný, který vydržel a funguje. Ale pravdou je, že to, že oni tady sedí a vlastně opruzují už jenom tím, že tam to jsou... Jasně, no to je nepříjemný. No ale fakt je, že když je to chlap starý, jak já, a prostě říká, co já jsem v důchodě, já se tady můžu ležet, tak má pravdu, že může. Jenom tohle všechno řešila společnost dřív tak, že měla nějaké úzusy, to znamená, nechodí se nahý, chodí se nějak slušně se chovám, a oni ty úzusy vůbec neberou, oni je nemají v sobě. Ale ta společnost je k tomu ani nedonutí. A jakmile jsou ti, kteří chodí do práce, tak ti naraz, ty o těch ani nevím, ty tady strkačovi, já nevím, je tady spousta rodin starých, a my jsme ani nevěděli, že jsou to vlastně cigáni. Jako věděli, ale nikdo neměl s tím problém. Takže to je problém, že celá Evropa pořád odkládá věci, které by měla řešit, a to znamená zatlačit na některé lidi, aby měli zase dozor. Tak s tím je třeba něco dělat. No, tak. Na to nepotřebujeme asi dendrologa, aby jsme viděli, že to plné nohlí a tak. A tady teď vy nám jako na závěr pan architekt řekl, co teda si myslí, že má jít pryč. Princip zůstává trošku, ty tabule, jako co se týká edukace, jsou výborný, ale je škoda, že jsou rozházený přímo v tom, že nejsou víc tady jako po obvodu a že ten prostor není nechaný jako celý otevřený. Z těch stromů, co tady jsou, ty duby jsou v pohodě. Říkali jsme, že ty tisy, ty keře, co tady jsou, tak to je jediná skupina, která je tady konfliktní, problémová, ta by měla jít pryč. Potom výhledově na tom nejsou úplně dobře, jak máte tady ty jehličiny některé, tak ty jak prorůstají a jak mají víc světla, tak budou mít taky problémy, jak tady není nic jako výrazně konfliktního. Budou stárnout, jo, a budou s tím trochu problém, ale jinak... Ta Douglaska je nádherná, ale taky už je jako v přepočtu na už je hodně v důchodu, už má tak 75-80 jako na člověka. A nebude se už jako rozvíjet k nějaké krásnější podobě, nicméně tady může ještě dalších 20 let být, ale je potřeba usledovat, aby dole hlavně se dívat, jak jsem se bavil o těch plodnicích, tam některé ty houby jsou nebezpečné v tom, že vidíte malinký plodnice dole a je to sežraný a ten strom tam udělá je takhle prostě a udělá dud a hotovo, padne. Jinak toto je dobrý, tady jak jsme se bavili ještě o tom principu těch extenzivních, intenzivních luk, trávníků, pobytových, nepobytových, tak tady ta část, jako co je ta obvodová, tak tady by klidně mohl být jako velmi bohatý, druhově bohatý, druhově pestrý, druhově pestrá skladba jako něčeho, co se nebude mydlit, nebude to trávník, jako který bude tímto způsobem jako udržovaný, na rozdíl od tohoto, který tady ten střed celý by měl být jako v podstatě v tomto stylu, jak tady je. Samozřejmě někde se dají vytvořit jako z hlediska nějakých světelných poměrů, se dají vytvořit stravní směsi nebo byliny směsi, které budou i pod těma stromama jako líp růst. Jo? Ale jinak ten princip je tady v podstatě hotovej.
ty stromy by potom chtělo projít jako ještě daleko výrazněji a zjistíte si ta bříza, co tady je třeba, jestli má jakousi perspektivu, nebo by bylo lepší jako někde vysadit místo ní nějaký do budoucna perspektivní strom. Jinak je to, jinak si myslím, že je to v pohodě. No, pak je otázka mobiliáře, lavičky, kde budou, jak budou natočený, kam se z nich dívám, jak ta plocha. Ne. No, tady tam máme, tam by byla ta cesta. Tady máme u toho kraje máme cestu. Ukážu vám to. Já by byl tam, tady kolem fotku. Já jsem vám říkala, já jsem se chtěla zeptat, když jste mluvil třeba tady o té pobytové louce, no. Je to potřeba větší údržba, nebo není potřeba potom ten trávník, no. Což tady takhle je, jako by ten teďka, intenzivní. Jak se zdá, že jak to funguje, tak je to v pohodě. Takže ten pobytový trávník neuvažuje se, že by se to tam úplně, nevím, vyměnil, ne, dal ne, nějaký ne, koberec jako já si myslím, že dokonce bychom do toho nešli, jako tady za mě se do toho nemusí jít vůbec, jako z hlediska něčeho. Za úvahu stojí ty části, které jsou nějak víc jako pod těma korunama stromu, tak jestli je třeba nedoplnit nějakou směsi, která je třeba bylina, ale je stínomilnější, aby se to zazelenalo víc, ale jinak ta plocha je úplně v pohodě. Ten trávník, co tady je takhle, tak tomu já říkám ve městě jako pobytový trávník, tak jak je tady kosený teďka. Spíš tady chybí ty louky, jo? Že tady chybí ta jakási biodiverzita v tom, že někde budu mít velmi bohatý spektrum jako porostů, který bude vést a který bude se měnit a tak dál. To tady není vůbec, jo? Tady je to... Dobře, že se otočil na tuhle stranu. Jo, tady to mělo být a na té druhé straně vlastně v podstatě v těch vybraných částech taky, no. Aby to bylo rozdělené jako intenzivní, extenzivní, a když to je to extenzivní, tak aby to nebyly jenom přerostlý monokulturní traviny, ale aby byly obohaceny nějakým druhově pestrou směsí, kterých dneska jsou na trhu jako kvanta a už se to umí, jako, jo? Už se to umí vybrat, to musí to udělat. A když se chtěl zeptat na zakládání takového druhé pestrýšího bylinného patra. Někdo tvrdí, že je potřeba dát totální herbicid předtím na přípravu té plochy, aby tam neporůstal plevel. Ale to si myslím, že by tady bylo asi... Ne, to by bylo blbý, tady to určitě ne. Ono to je jako, třeba kdybyste to chtěli udělat tady, tak to zapojení toho drny už je tak intenzivní, že do toho dělat tu květnatou louku by bylo blbě, jo? Tam by se muselo, nemyslím si, že je nutný herbicid, když se vezme rotavátor, dobrý a dvakrát z rotavátoru je, vyhrábne se ten drn, tak se do toho dá, jo? Ono tam nějaký procento tam zůstane těch travin a ono i v té louce je nějaký procento travin, jo? Jenom jde o to, jako to mít dobře namíchaný a vědět, jaký je tam pH, abych to trochu šil jako tu směs jako už do toho cílového stavu a jinak herbicidy jako nejsme úplně příznivci vůbec nikde, jo? Že bychom používali Roundupy nebo tak, oni jsou jako v podstatě zakázaný, ale pořád se ještě ty látky na té bázi jako používají a teďka jsou nějaké biologické látky, které jsou podobné, ale nejsou zdaleka tak účinný. Takže odpověď je, že by se tady herbicid nepoužíval. Tady asi. Za mě zbytečně. Jako. Za mě je to tolik jako způsobu mechanizace, jo, nebo takové mechanizačního způsobu toho při té přípravy vlastně, že je to... Někdo to dělá tak, že se to třeba jenom projede takovýma speciálníma bránama, jo, podle toho, jak to je ten porost zapojený, a do toho vyhrabe se to, projede se speciálníma bránama a do toho se seje. A záleží kdy, v jaký čas, jo, jestli podzim, jaro, ty směsi jsou různý a podle toho, no, takže to je taková... Trochu je to alchymie, trošku čekáte, co z toho vlastně vyleze, a pak záleží na té následné údržbě ve vztahu k té směsi, to je taky dost důležitý, jo, že... Udržba, no, udržba. Ale tak dívejte, ten park je jako... Oni tady sekali teďka ve středu, protože mělo být, tak to bylo potřeba dát do pořádku. Jsem věděl, že to bude. Park má ty udržované, cigána jsem neviděl, mimo to jedné roky, ale tady takže... Ale ne, oni jsou v pohodě, jako ty cestka, oni jsou prostě hluční. Ten most třeba... Tato cesta se zruší... Tato se zruší částečně, protože ta povede kolem a zruší se tady. Celý střed máte takový ten princip jako volnej, čistý, travnatý. Bez těch přes. A můžu se zeptat, jak se třeba dělají někde chodníky na sedišti, tak se udělají nějak. A ty lidi pak začnou nějak chodit. Jak chcete tady v tom zabránit, aby se tam nevyšlo? No, udělá to tak rozumně, aby neměli potřeba. Já teda trošku bych očekávala, že tady to proběhne.
Byli jste v tom parku třeba Komenského, kde tam, tam probíhnete? Jsou tam ty široké cesty. Ne, mi to jako, já se jenom ptám, mě to teď zaujalo, že bude jenom jeden. Že to není nachození. Ne, a tím se propletá taková úzká, ne, to je ten Baťův princip vyšlapaný chodník. Ne, ale oni to předjímají chodníky. No. To je třeba ve Zlíně. My tady nabízíme, kvalitní cestu. Myslíte tu smyčku, kterou tam máme? No, jak to trolí na ten... Třeba, no. Může být. A dívejte, ne, běžecká. To je normální. Chodník, kdo chce, může běžet, stejně jako může běžet tady. Máte ty hlavní červené věci. Byla udolána. Takže děkuju za to, především tedy architektům za tu trpělivost a my se posuneme dál v těch úvahách. Musím říct, že považuji ještě vnitřně zcela, já tedy souhlasím s tím, jak se vysvětlilo, že se vlastně skoro nic nekácí, kromě těch keřů a tak dále, tak to je asi pro mě, za mě v pořádku. My uděláme, necháme udělat dendrologicky asi ten tahový u toho jednoho stromu. Já bych nerad tady čekal na to, když je to porostlé celé těmi dřevokazy a tak jsou to čtyři stromy, které jsme viděli a tam nikdo asi z nás nikdo nic nenamítá. Je tady ta nabídka, že bychom vysadili ty stromy od vás, vy jste to říkal, že by se vysadili ty stromy vedle a ty špatné by se vykáceli postupně až za nějaké roky, aby nám to tak nechybělo. Musí to být citlivě, abychom nesázeli pod koruny stromu a tak dále. Tady, kde jsou volné místa, tady můžou být stromy, které tady krásně můžou růst. No ale to je vaše práce, to vám necháme, to nebudeme dělat, já jenom jsem řekl, jak to chápeme. Co se týká těch cest a tak, tomu rozumím taky. Já pořád nejsem úplně ztotožněn s jedinou věcí a to je ten most, teda ta cesta, ten betonový most. Mně to nesedí, ale musím říct, že je to vaše práce a já bych nerad zas úplně vstupoval do prostoru, kterému nerozumím. Jo. A je to přesně, jak vy říkáte, vám se to, ten obraz může líbit, mně se nemusí, tak si ho nekoupím prostě. Ale tady budujeme to pro nás všechny a když přesvědčíte ještě i zastupitele a nějak si to necháme uzrát. A hlavně není to tak, že to chceme udělat zítra prostě. Teď se to plánuje, daleko větší problém já vidím a hlavně největší finanční těžiště, když bych to tak řekl, je ten rybník. Tam to bude největší zásah. Bohužel, ale cítím, že ten nemůžeme obejít, protože abychom spravili park a potom nechali za 5 let dělat rybník, to teda není moc efektivní, takže to je věc jediná. A co se týká toho centra pro matku, dítě nebo komunitní centrum tady, tak to chápu, že se dá udělat kdykoliv a třeba ne teď. Jo, přitom, jakože nejsme o tom, až o tom budeme přesvědčeni, že to padne. Ale co bych teda neodkládal a pro vás všechny, ať se nepřipadá té zklamání, tak v tom projektu toho rybníku, projektu té zeleně, budeme pokračovat určitě, včetně těch cest, tak jak jsou tady navrženy. Kromě to, ten most musí uzrát i v nás. Nebo přineseme nějaké varianty. A nebo přinesete nějakou variantu. Ale tím k vám chci říct, že toto přeneseme. Je tady, myslím, že 2 zastupitelé, 3, 4 tady byli z začátku, možná víc ještě, abych nekřivdil, nebo celá rada skoro tady byla, jsem viděl, to znamená 7 a ještě další tady byli zastupitelé. Tak myslím, že tímto směrem budeme postupovat. Tak jsem to pochopil z té naší schůzky. Ne tak, že prostě neuděláme nic a necháme to tak. Věřte mi ale, že to, jak vypadá ten rybník náš, tak to svědčí o tom, že tam jsou defekty, které stejně jednou by nás dohodli a dohonili, abychom to dělali.
Je to bohužel ale strašně drahá věc. No a hlavně nevíme, nemáme sondy, nemáme rozbory, nevíme o tom, jakou cestu zvolit. Jo. Dobře, mockrát děkuji všem, mějte se hezky a nashledanou. Já budu v Brně říkat teďka, přátelé, že jsem byl ve Vsetíně. Na Vsetíně, byl jsem na Vsetíně a tam občanské sdružení Vlídný Vsetín začalo celkem nevlídně, ale po skoro, já nevím, 2,5 hodinách jako si dostali do toho svého názvu jako i tu vlídnost. Ale happy end bude, že jste se tu zamiloval a zůstáváte tady. Jo. Tak pojďte. To pro Zendu není problém. Ne, nebo pojďme, tudy tady je to blíž. Mějte se krásně, zase jenom. Těšilo mě velmi, mějte se krásně. Děkuji.